pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Zapněte si svobodnou vysílačku. Ale zvukově utěsněte dveře i okna, aby vás neslyšeli sousedé. Mohou vás totiž udat za poslech proti evropské propagandy. Proto buďte tuctoví, všední a hlavně nevybočujte. Pokud vystrčíte svobodně hlavu, nemilosrdně vás pokosí motorovou pilou. Demokracie? Ano, ale pouze ta po jejich. Proto zapalte svíčky, kupte pár plyšáků a semkněte se s námi v boji proti bruselskému terorismu. Šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK komentuje aktuální události posledního týdne na vnitrostátní i zahraniční politické scéně. Z Ganze Čechyše Polk jistajíme simulantní pandem. Zákulisní informace, které se nám vždy nemusí líbit. A komu tím prospějete, co? Geopolitické analýzy, rozvědky, zpravodajské služby. Buďme napřed ve vnímání informačního pole řídících mocenských procesů. Mocenský tenzor je neúprostný. Máte zaseknutý kompas na západ? Každý pátek od 19 hodin si k nám přijďte pro nový, protože nám funguje na všechny čtyři směry. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Ironet.cz pan VK krátký myšvy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. My vás tedy zdravíme, vážení a milí posluchači, my se velmi omlouváme, řešili jsme tady technické komplikace velmi podstatného charakteru, které nám zamezily začít včas, tak zhruba v 19.10, 19.12 hodin. My nebudeme zdržovat, já vás zdravím při naší tradiční páteční seanci, kterou budeme už zvést snad bez komplikací technického charakteru. VK, tady ještě jednou vítej. Já tě také zdravím, Vítku, a zdravím všechny ve studiu a všechny posluchače u svobodného vysílače CS a všechny čtenáře Ironet.cz. Omlouváme se, ale zkusíme to dneska udělat hodně rychle a aby jsme se dostali ke všem tématům, takže přeji krásný pěkný večer. My jedeme přes studio Meta, takže zdravíme tímto i Jardu, který se uvolil k tomu, že bude zprostředkovávat nám i vysílání a vypomáhat i technicky. Takže první informace. Berlusconizace české politiky. Šéf televize Barrandov zakládá nové politické hnutí. Chce dělat vlasteneckou a pronárodní politiku. Ovšem s čínským kapitálem za zády. Máme se radovat nebo se máme bát? Jaký je vlastně názorový veletoč Jaromíra Soukupa? Jaromír Soukup je bývalým náměstkem ministrně školství, mládeže a tělovýchovy Dany Kuchtové. Působil také jako konzultant prezidentského kandidáta Jana Fischera pro oblast politického marketingu a médií. A Soukup a jeho agentura Média totiž dříve pomáhal straně zelených s financováním v letech 2006 a dále, tedy za doby Martina Bursíka. Zelení tehdy dlužili Soukupovi 9 milionů jako půjčku za kampaň. Tím ale politická cesta Jaromíra Soukupa neskončila, protože on se postavil potom na stranu rebelek ze strany zelených Jakubkové a Zubové, pro kterou financoval billboardovou kampaň Demokratické strany zelených. Ta u voličů nezabodovala a zmizela v propadlišti dějin. Potom Soukup spolupracoval s ČSSD, třeba Petře Parubkové měl dokonce pomáhat vylepšovat mediální obraz. Dále Jaromír Soukup podpořil stranu Věci veřejné, pro kterou zařizoval inzerci, a to souběžně se spoluprací s ČSSD. Tehdy se o něm Jiří Paroubek zmínil na svém facebookovém profilu. Jsem přesvědčen, že o ním nejmenovaným zdrojem Mladé fronty Dnes s vedení, o kterém se článek opírá a který mluví o mé údajné zhrzenosti, je právě tento politický bigamista Jaromír Soukup. Konec citace Jiřího Paroubka. VK myslí, že člověk, který podporoval tu stranu zelených, tam ČSSD, onde Věci veřejné, tam zase Jana Fischera, který se mimochodem stal v roce 2010 viceprezidentem Evropské banky pro obnovu a rozvoj,
tak teď by měl pan Soukup defilovat nebo definovat národní zájmy, například vystoupení z Evropské unie a tak dále. Může mít někdo takový názorový veletoč, že najednou ho osvítí nejenom reflektory ve studiu Barrandov, ale hlavně také jaksi láska k vlasti, láska k národu a začne dělat pro národní, pro vlasteneckou politiku. Můžeme mu to ještě věřit? No tak já jsem to napsal v tom článku ze včerejška, že takový ten návod pro čtenáře a všechny posluchače, že když vlastně chcete zjistit nebo tak nějak se dopátrat k té pravdě, jestli nějaká alternativní politická strana nebo hnutí nebo nějaká iniciativa nebo alternativní politik, který se takzvaně zaštiťuje alternativními politickými postoji, tak jestli je skutečný opravdový a nebo jestli se jedná o takzvaný fiat, to znamená budiš alternativu, tak k tomu slouží jednoduchý postup a to je takzvaná stopa peněz. Follow the trail. To znamená, sledujte stopu těch peněz, kdo financuje daného politika, dané hnutí, danou politickou stranu, daný zpravodajský server, dané noviny, danou televizi, to je jedno. Zkrátka, kdo financuje. A když se podíváme na financování pana Soukupa, tak vidíme globalistický kapitál, globalizace. Vidíme tam Číňany, Čínu, ale vidíme tam i kapitál, který už zase třeba není tak úplně rozkrývatelný, nebo že by se dal rozkrýt některé jiné další zdroje, to dneska na to ani nebude čas to všechno probírat a rozebírat, ale každopádně jestliže máte firmu, která jede za globalistické peníze, jmenovitě za čínské peníze, CFC, napojení na pana Tvrdíka, napojení na různé skupiny, různé holdingy a tak dále, tak zkrátka jste globalčik a nejste alternativec. No ale pozor, pokud máte tedy za sebou globalistické financování a přesto jedete alternativu, no, tak to znamená co? V tom případě tedy jedete model tady německé AfD. Na alternativních tématech vyšplhala po politickém žebříku a mění politiku alternativních stran zevnitř směrem k mainstreamu. Rovná se řízená opozice. A já jsem o tom hovořil několikrát ve vztahu k SPD Tomia Okamury. K čemu dojde, jestliže jeho strana nebude mít, ona teda není jeho, tedy to je všech lidí v SPD, já říkám jeho, protože jestliže nebude mít takovéto rigidní, pevné ukotvení, tak lidi budou mít tendenci z SPD se začít poohlížet po jiných alternativních politických alternativách, bych to měl takhle říct. A dosud mohl být Tomio Okamura v pohodě, protože když se řeklo SPD a kdo jiný? No nikdo. SPD a nebo nic. Takhle jsem to slyšel teď už několikrát od některých čtenářů, kteří psali, že SPD a nebo nic. No, ale se vstupem Jaromíra Soukupa se celá hra mění. Protože on včera, dostali jsme hned, no já jsem to ještě neměl ani čas procházet, ty stovky těch e-mailů, já jsem úplně zaplavený včerejším pořadem Jaromíra Soukupa, nevím, jak se to jmenuje, má 11 nebo 12 pořadů podle svého jména, teď si to nepamatuju, ale včera prý byl nějaký pořad na TV Barrandov, kde on doslova vybíral témata z Aeronetu, přesně to, o čem já píšu, tak to tam prostě probíral a dělá ze sebe ultra, mega, hyper, alternativce hadr. Jo, to znamená, jede alternativu, tvrdou alternativu, jako no, pomalu jako já, nebo pomalu jako Vítek, nebo prostě my všichni na alternativě, ale my to jedeme za peníze skutečných vlastenců, my to jedeme za peníze koncových čtenářů, koncových posluchačů. To znamená, my to jedeme na objednávku lidu, kdybych to měl tak říct. Lidé, kteří chtějí změnu, tak nás podporují, ale tohle to není případ Jaromíra Soukupa. Ten jede za peníze globalizace, globalistů,
Číny a že především s velkým že, protože on je propojený na určité struktury okolo Pražského hradu, podnikatelů okolo Pražského hradu a na takzvaný ten, oni tomu říkají, evropsko-azijský podnikatelský prostor. A to nejsou jenom Číňané, to jsou i Izraelci. A já, když sleduji ten narrativ, tak tam vidím, že něco Miloši Zemanovi chybělo. On má pozici prezidenta, on má určité vztahy s Andrejem Babišem, které v poslední době nejsou ideální, protože Andrej Babiš se začal příliš amerikanizovat nebo dostávat do postoje proamerických postojů, to znamená vydání Jevgenie Nikulina panem Pelikánem, bývalým ministrem spravedlnosti do Spojených států na Velký pátek, na Velikonoce minulý rok. Miloš Zeman byl ostře proti, ale Andrej Babiš to odsouhlasil, šel na ruku Američanům. Pan Paul Ryan, předseda amerického kongresu, tehdy přijel do Prahy, v poslanecké sněmovně si řekl v projevu o vydání Jevgenie Nikulina a o 3 dny později byl skutečně Jevgenie Nikulin vydán navzdory Miloši Zemanovi. Takže tam něco proběhlo. No a proč? A proč to prošlo Babišovi? A proč, když byla krize kvůli synovi Andreje Babiše teď před 2 měsíci nebo 1,5 měsíce, proč to prošlo a proč byl Andrej Babiš udržen u moci, i když vlastně Andrej Babiš Miloše Zemanovi podkopával kotníky v minulosti, ať už šlo o Nikulina, nebo později o Novičok, kde také Andrej Babiš nepodržel Miloše Zemana a měl úplně jiný a opačný narrativ než Miloš Zeman ohledně Novičoku. Tak jak je možné, že přesto ho Miloš Zeman v té kauze toho Sabina Slonková, to natáčení rozhovoru se synem Andreje Babiše a tak dále v Ženevě, tak jak to, že on ho podržel i přesto? No, problém je v tom, že Miloš Zeman nemá žádného jiného spojence na politické scéně v České republice. A to by ohrozilo jeho politickou pozici, myslím prezidentskou. Když se podíváte do Spojených států, ani americký prezident, i když je nejmocnějším, nebo se říká, že on teda není, ale on je, nebo že by měl být nejmocnějším prezidentem na světě, ale ani on se bez spojenců a záštity neobejde. I Miloš Zeman potřebuje mít politické spojence a on má jenom Andreje Babiše. A Andrej Babiš to ví. To znamená, že co se stane, když se objeví v poslanecké sněmovně druhý kůň Miloše Zemana? No, Miloš Zeman získá obrovský manévrovací prostor a obrovskou páku na Andreje Babiše. Protože už nebude odkázaný pouze na politické souručenství s Andrejem Babišem v rámci jakési politické bizarní exkluzivity, ale bude mít na výběr. A když Andrej Babiš přestane poslouchat a pokusí se provést něco podobného v budoucnu, jako v případě Nikulina nebo Novičoku a tak dále, tak Miloš Zeman řekne, nebudeš poslouchat, tak já tě vyměním. A udělám premiéra z, a víme z koho, z Jaromíra Soukupa. Jaromír Soukup, premiér České republiky. A to je něco, co si uvědomuje jak Miloš Zeman, tak i Andrej Babiš. Takže tenhle ten projekt není projektem, který by tak nějak se objevil někde ze vzduchu prázdna. Ty seance, které probíhají každý týden v pořadu Týden s prezidentem, to není tak, že Jaromír Soukup milostivě dává každý týden televizní prostor panu prezidentovi. Ne, ta laskavost je opačná, obrácená. Miloš Zeman dělá tu čest a službu Jaromíru Soukupovi, že se uvolní a že ho pozve do těch lán, aby laskavě s ním udělal a natočil ty rozhovory.
On by to mohl nabídnout jakékoliv televizi a každá televize by potom skočila jako slepice po flusu, když to řeknu takto, jo, ale doslova, takže on by si mohl vybírat, ale on si vybral Jaromíra Soukupa. Proč? No protože Miloš Zeman ví, že Jaromír Soukup je politicky flexibilní. To znamená, že on jednou strana zelených, potom Věci veřejné, nějaká ta ČSSD, tady, tamhle. Tomu se říká politická flexibilita. Ono se na to dívá z některého pohledu, jakože to není nic pěkného, ale z hlediska politické strategie je to pro mnohé politiky neocenitelná vlastnost, protože tací lidé se stávají dokonalými a dokonale ovladatelnými koni svých mástrů, svých pánů, těmi, kteří je financují, kteří jim dávají možnost vyniknout. Takže z tohoto důvodu tenhle ten projekt má za úkol posílit pozici Miloše Zemana na politické scéně, protože on hraje tu hlavní roli zástupce globalistů v České republice, ale pozor, aby to bylo ještě komplikovanější, tak Miloš Zeman, kromě toho, že je globalista, chce členství v Evropské unii, chce společnou evropskou měnu a podporuje Severoatlantickou alianci, což všechno je něco, co asi Alternativa úplně nesnáší a my to nesnášíme, ale on kromě tohoto je především koněm Židů a ochráncem Izraele. A když mluvíme o Izraeli, tak nehovoříme o Izraeli jako obecně, v obecné rovině. O Izrael vlastně vůbec nejde. Jde o Jeruzalém. A proto Miloš Zeman tak zarputile, urputile, až jako doslova s obsesí, pořád opakuje, že je třeba, aby Česká republika měla své velvyslanectví v Jeruzalém, aby přesunula z Tel Avivu do Jeruzaléma. Stejně jako to už udělal Donald Trump. Protože oni potřebují ukotvit Jeruzalém. Jestliže Jeruzalém se stane znova hlavním městem židovského státu, dojde k prvnímu bodu, k prvnímu kroku naplnění písma Talmudu, a to je postavení třetího chrámu na Chrámové hoře v Jeruzalémě, poté, co se Jeruzalém stane znovu hlavním městem všeho židovstva. A to je teze chasidů. Proto on je, Miloš Zeman, takový přítel s šéfem a prezidentem Světového židovského kongresu s Ronaldem Lodrem. Proto od něho dostal v roce 2017 v New Yorku to vyznamenání ochránce pravdy, tedy ne ochránce, bojovník za pravdu. Proto on o sobě řekl, Miloš Zeman, jsem Žid. Z tohoto důvodu on má takové propojení na Izrael. To znamená, on kromě toho, že je zástupcem globalistů, znamená globalizace té celosvětové, té, řekněme, neukotvené, protože potom je ještě ukotvená globalizace, která je řízená sionisty, nepřáteli židů, tedy těch s velkým Ž, to bylo na jinou diskuzi, tak ta světová obecná globalizace, to znamená pohyb zboží, pohyb osob a pohyb kapitálu a služeb, tyhle ty věci, tak to je společné, co mají jak židé, to znamená jak semitští, nebo můžeme říkat jak chasidé, tak i sionisté, to mají společné. Ale to hlavní, ten hlavní rozdíl, proč oni ho tak nesnáší, Miloše Zemana, mainstreamová média, jak proti němu všichni útočí a šijou. Myslíte si, že to je kvůli tomu, že on je globalista? Že podporuje Evropskou unii? Nebo že chce euro? Že kvůli tomu proti němu útočí? Ne. A nebo si myslíte, že to je kvůli tomu, že on má nějaké třeba pro
teoreticky nebo řekněme proruské nebo rusky dobré vztahy nebo ruské vztahy někde v Rusku s nějakými ruskými podnikateli, to také není ten problém, protože tyhle ty dobré vztahy mají i ostatní politici. Podívejte se, do Ruska lítá Angela Merkelová, lítají tam američtí podnikatelé a na ty neutočí nikdo. A když jedou podnikatelé, americký prezident, a když jedou další do Číny, do Pekingu, nikdo na ně neutočí. Ale když tam jede Miloš Zeman, tak je oheň na střeše a hned všechna média proti němu útočí. Proč to dělají? Z jakého důvodu? No to není kvůli tomu, že on je globalista. Ani to není kvůli tomu, že jede do toho Ruska. Ani nebo že jede do té Číny. Ne, ne, ne. To je kvůli tomu, že on sedí nahoře na kopci nad Mahrálem v Praze, na Pražském hradě, sedí tam a ochraňuje židovský národ, znamená ochraňuje chrámovou horu Jeruzalém. Z tohoto důvodu oni na něj útočí, protože sionisté usilují o zničení Jeruzaléma. To je právě to proroctví toho Talmudu, kde světový sionismus získá celosvětovou vládu nad světem poté, co Bůh sestoupí z nebe na úpatí zničené chrámové hory, kde v troskách bude ležet třetí chrám a on udělí národu židů, všem židům na světě, odměnou nebo náhradou, spíš ne odměnou, ale náhradou za zničenou zemi judskou, jim odevzdá vládu nad celým světem a všichni židé spočinou na trůnu světa ve všech zemích světa. To znamená, to je to naplnění toho proroctví o takzvaném holokaustu nebo velkém holokaustu nebo holokaust 2.0, každý to nazývá trošku jinak, ale to je právě ta hlavní teze. A nelze naplnit proroctví Talmudu bez vyplnění jednotlivých kroků. To znamená, nejprve je nutné zničit Izrael. A to bude dosaženo toho jedině tak, že bude zničen Jeruzalém. A kdokoliv v dnešní době ochraňuje Jeruzalém před zničením, nebo Izrael před zničením, tak je nepřítelem sionistů. To znamená, že oni chtějí zničit Izrael. A židé s velkým že usilují naopak o ochranu Izraele a ochranu Jeruzaléma, protože oni naopak chtějí použít Jeruzalém a Izrael jako nejmocnější zemi na světě, která v budoucnu bude vládnout celému světu. To je to dogma, v čem se liší ony teze tradičního židovství, nebo bychom mohli říkat onen klasický tradiční judaismus, který vychází z Tóry, a postoj sionistů, který vychází z Talmudu. Takže to je ten hlavní spor, dogmatický spor mezi nimi a oni kvůli tomu mezi sebou vedou válku. Válka mezi židy a židy, mezi ž a ž. A tohle to, když pochopíte, tak najednou získáte zvýšený nebo povýšený informační prostor a pohled na věci a na události, které probíhají okolo nás. To znamená, že pokud mluvíme o Jaromíru Soukupovi, tak on je koněm právě těchto, řekněme, židovských snah o to, aby Miloš Zeman měl posílený vliv nejenom na mediální scénu, to o tu nikdo nejde, nebo o tu se vůbec ani nehraje, o mediální scénu, ale aby měl ukotvenou a upevněnou politickou moc, protože Andrej Babiš se ukázal jako nespolehlivý partner pro Izraelce. To je to tajemství, které zatím se jako skrývá i na Pražském hradě, on se o tom ani moc nemluví, ale Andrej Babiš zklamal Izraelce. To se neodpouští. To znamená, že teď nastává proces hledání nového politického partnera pro Miloše Zemana, Jaromír Soukup. A všechny ty konotace, které z toho budou v následujících měsících vycházet, tak budou propojené a napojené na hledání nové členské základny pro hnutí List. A bude se lovit tam,
odkud vycházejí čtenáři Aeronetu, bude se lovit tam, kde se poslouchají svobodné vysílače a všechny jiné rádia a jiná svobodná rádia, bude se vycházet ze všech ostatních alternativních zdrojů, kde budou ochotní lidé naslouchat globalčikovi s globalistickými penězi slovům o alternativě. A v zájmu procesu on je schopen některé ty teze dokonce i naplnit. Protože globalčici mají jiné systémy řízení, oni, když bojují proti svým nepřátelům, že a že, oni nemají problém spojit se s kýmkoliv a poskytnout i některé pronárodní teze a umožnit uvolnění některých pronárodních tezí i národovců, i vlastenců. Proto si všimněte, že i v historii, v některých dobách, ti, kteří řídili světové procesy, tak umožňovali například rozvoj některých pronárodních tezí. Uměl to Adolf Hitler, když umožnil vznik svobodného štátu, nebo tedy ne svobodného, chci říct slovenského štátu, aby je dostal na svoji stranu, tak poskytl Slovákům svobodný štát. Samozřejmě, že pod kuratelou Třetí říše, ale poskytl jim v rámci spojenectví, v rámci okamžité momentální výhody, jim tu možnost poskytl. Stejně jako poskytl tu samou možnost Francouzům na jihu Francie, takzvané Republika Vichy, Vichystická republika. To samé, jako přes kopírák. Tam byly totiž tehdy, ještě ve 30. letech, takové segregační tendence a tak dále, jako Marseille a tohle. A potom Republika Vichy byla jako samostatná, ale v skutečnosti byla taktéž v rámci protektorátu. To znamená, to není nic nového. To jsou, když jsou velké mocnosti, když jsou velké procesy řízení, tak když je válka mezi mocnostmi, tak jednotlivé mocnosti mají otevřené portfolio zdrojů, kdy řeknou, vy se připojíte k nám, půjdete proti, s námi proti tomuto a potom za to dostanete svůj národní status. Podívejte se na Kurdy. Dostali ten samý slib od Američanů. Půjdete s námi proti Bašáru Asadovi a když se to podaří, budete mít vlastní stát. No, problém je v tom, že ono ne vždycky to vyjde. A ne vždycky ten partner to splní. Podívejte se dnes na Kurdy, jak dopadly. Takže pozor na tyhle věci, že alternativa, pravá alternativa je pouze tam, která vychází ze zdola v rámci a na základě zkoumání, zjišťování stopy peněz. Kdo stojí za jednotlivými projekty? To znamená, kde je ten zdroj toho financování? Jestli to financuje nějaký oligarcha, nějaký nadnárodní koncern, nějaké globalistické skupiny, nějací zbohatlíci, nějací bankéři. Kdo vlastně? Takže tohleto, když zjistíte, tak máte představu o tom, kdo kontroluje daného politika, daný subjekt a máte naprosto jasno. Proto si musíte dávat pozor na všechny politiky, kteří se zaštiťují alternativou a zaštiťují se různými postoji proti čemukoliv nebo ve prospěch čehokoliv mluví o vystupování z Evropské unie a potom najednou to změní pouze na reformu Evropské unie zevnitř. Jakoby se nic nedělo. Nic se neděje. Nevzrušujte se. Hlavně se nevzrušujte. Je to v pořádku. Buďte klidní. Jo? Buďte klidní. My někdy v budoucnu vystoupíme, ale ne teď, ne teď. My nejdřív to zreformujeme zevnitř. To je jeden příklad. A nebo druhý příklad. Ne. My nechceme vystupovat z NATO. A kdyby ano, tak bychom to teď momentálně nedoporučovali, protože. A až budeme mít vlastní armádu, až by to bylo takhle, tak potom jako by jsme mohli vystoupit. To znamená, na tohle to nepřistupujte. A ani nepřistupujte na to, když někdo v televizi říká, je třeba udělat, že se staví málo bytů, aby stát stavěl více bytů. Jak říkal Jaromír Soukup při představení své politické strany,
Já nevím, jak by politici v kapitalistické společnosti chtěli ovlivnit výstavbu bytů, státních bytů, když v kapitalismu se žádné státní byty nestaví, protože je kapitalismus. Nevím, kde to bere, tyhle ty informace. Výstavba bytů je koncipována a je v kapitalismu, v každém kapitalismu, odvozená od výše příjmů. To znamená, kolik mají lidé peníze. Kolik těch peněz mají, tak podle toho potom developeři staví bytů a podle toho jich je potom dostatek nebo nedostatek. Stejně tak nedostatek nebo problémy třeba s volnými stavebními parcelami. A zároveň to souhlasí nebo souvisí i s ochranou bytového trhu. Například tady německá města zavedla obrovské obranné a ochranné mechanismy proti Airbnb, protože zvyšují ceny bytů, protože zatímco v bytech, jako já nevím, ve Frankfurtu nebo v Berlíně bydlí v bytech, kde by měli bydlet Němci, tam bydlí cizinci, kteří tam jezdí na dovolenou a tím likvidují hotelové rezorty. Protože tím ušetří, ale chápete, takže hotely nemají klienty, klienti, kteří by normálně přinášeli peníze do hotelu, tak bydlí v zaplivaných nějakých Airbnb bytech, kdyby měli bydlet Němci a ti Němci, kteří by tam měli bydlet, tak nebydlí vůbec. A tím na ty zbývající byty, které jsou na trhu, se vytváří tlak a roste cena bytu. Tak se podívejte pro Boha do Prahy, jak to tam vypadá. Ti dobytkové, kteří se dostali na magistrát, a já nemyslím teď po posledních volbách, po těch předchozích. Nikdo tam neřídí bytový fond. Nikdo se nesnaží zastavit spekulace s byty. No, Izraelci mají pod palcem bytovou výstavbu v Praze, to je tajemství, o kterém se nesmí mluvit. Však víte, kolik peněz teče do magistrátu při schvalování územního rozhodnutí od Izraelců. Ty vily na Kanárských ostrovech a všude. To, já o tom ani nebudu mluvit, to je na, ještě někoho zastřelili, protože to je vohubu, tohle to takhle neveřejně o tom hovořit. Ale chápete, no koho jste si zvolili, toho tam máte. Všechny ty prosudecké a různě napojené a další na ty fondy a tak dále, ale to bychom teď zabíhali do jiných tématů. Čili zkrátka, když Jaromír Soukup mluví o některých svých ideách, tak je sympatické, že hovoří například o tom, že zastaví vyvádění peněz z nadnárodních společností, to znamená zahraniční řetězce vyvádějí z České republiky miliardy a miliardy korun, měly by zůstat v České republice, a to je správné. No, problém je v tom, že jediný politik, který to zatím takhle udělal, že se nesmí vyvádět a čelí za to obrovským sankcím a kritikám, tak je Viktor Orbán v Maďarsku. A nikdo jiný se k tomu zatím neodvážil. Z evropských politiků. Moje otázka je, když pan Soukup má globalistický kapitál, on půjde proti globalčikům? On bude jim přikazovat, aby nevyváděli peníze z České republiky? Já nevím. To je jako když kněz se postaví před své věřící a řekne, pijte vodu a přitom v ruce drží džbán s vínem. To trošku nehraje, nedává to souvislost, takže já bych to věřil třeba tady ty výroky nějakému alternativci, který je opravdu durch alternativec a je o něm známo, že dělal vždycky alternativu a byl vždycky alternativní a vláčí ho třeba po soudech nebo já nevím, dělá demonstrace nebo já nevím, je někde aktivní nebo mediálně známý nebo píše články a tak dále. Ale když to slyšíte od člověka, který je majitelem celostátní celoplošné televize, vlastní v nejdražší nemovitosti dvě v Praze, v pražském Tauvru, dvě patra a je jedním z nejbohatších lidí v České republice, no tak asi vám asi nebude příliš sedět dohromady ta kombinace, že chce prosadit prostě alternativní teze v České republice. No, to je prostě úplně stejné, jako kdyby ty samé sliby vám dával prostě ten kněz s tím džbánem toho vína a bude říkat, tak já prosadím, aby všichni pili tu vodu, protože ta voda je
lepší, no, než všechno to ostatní. Takže při volení svých zástupců nebo toho, koho budete volit, tak musíte vždycky dávat pozor, jestli opravdu volíte tu personu, za kterou stojí ta alternativa, nebo pouze jenom používá někdo alternativní politická témata jako výtah k moci. To znamená, po těch zádech alternativních voličů, po tom žebříku složeném z alternativních voličů, ten politik vyjede nahoru, jakmile tam je, tak začne spolupracovat s různými zednářskými ložemi a dosazovat různé velmistry do načela kandidátek a odsunovat skutečné alternativce na druhá, třetí, čtvrtá místa a tak dále a tak dále. A z vystupování z EU je najednou reforma EU a ona to nechceme slyšet, a když jo, tak ne a tak a tak dále. A někdo zase přijde nový a začne vyrábět informace o tom, že politicky je třeba se jakoby opřít o to, aby lidé měli více bytů a aby byla hmotná zodpovědnost politiků. A to jsou všechno věci, které jsou naprosto super, ale jak říkám, musí zatím stát nějaká opravdu důvěryhodná figura, které to opravdu můžeme i s ohledem třeba na minulost věřit, že to myslí opravdu upřímně. Protože, jak jsi říkal správně, Vítku, pokud se člověk zjistí do hloubky, do minulosti některé informace, tak opravdu nevím, co si mám o panu Soukupovi myslet, protože zní sice poctivě, zní unikátně, zní opravdově, ale to by se člověk nesměl dívat do historie, do minulosti a do těch historických archivů, jakým způsobem měnil své politické orientace a svá politická propojení. Takže já bych to tímto ukončil, dal bych ti slovo, Vítku, probrali jsme to, myslím, kompletně a komplexně, máme 8 hodin a pokud komu něco řekneš, tak hned potom bychom si dali přestávku, jednu písničku. Já bych se tě možná, VK, ještě zeptal vzhledem k tomu, jak jsi říkal ohledně toho kněze, který drží ten džbán vody vína a káže tu vodu, tak to mě připomíná stejně jako prostitutku v nevěstinci, která káže o sexuální zdrženlivosti. Jo. Ale ano. Možná právě ta alternativa začíná být tak atraktivní značkou, že ji začínají využívat právě někteří jak mediální magnáté, tak i třeba politici, jak jsi přesně říkal, k výtahu k moci. Ale já bych ještě ohledně Jaromíra Soukupa narazil na jednu věc, totiž my jsme možná to vynechali nebo ne to patřičně zdůraznili, protože my si vzpomínáme, jak byla zveřejněna série odhalení prostřednictvím účtu Šuman ohledně odposlechu Babiše a novináře Marka Přibyla, jak ho Babiš instruoval, kdy a jak odpalovat různé kauzy v novinách Mafry. Tak v roce 2013 pracoval Marek Přibyl pod Jaromírem Soukupem právě v časopise Týden, vydavatelství Empresa Media. A tady pan Přibyl chtěl uveřejnit článek pozadí toho, jak Zdeněk Bakala přišel k tak obrovským ziskům, v podstatě podpora rodiny Rothschild a tak dále. To byl ten článek na Aeronetu, už jsme tady probírali na Svobodném vysílači a tak dále. A to Přibylovi Jaromír Soukup zatrhl ten článek a zamedl ten článek pod koberec. A Marek Přibyl následně odešel, pohár trpělivosti přetekl, upíchl se v Mladé frontě Dnes jako šéfredaktor a odtud právě ta kauza Šuman. Takže vedle čínského kapitálu, kdo může být Soukupovým strategickým partnerem, protože ten mediální plán byl jasný. Fáze číslo jedna nebo dějství číslo jedna, pomůžeme ti založit a hlavně spopularizovat telku, viz Miloš Zeman, jak si popisoval v předchozích 10 minutách, desítkách minut a tak dále, to byl první dějství, první fáze. Druhá fáze, dáme ti přístup do režimu vyhrazené ve spisech zpravodajských služeb, policie České republiky a tak dále, to je druhá fáze. U veřejnosti si zapíšeš jako ten, co odhaluje kauzy a tak dále. A potom třetí dějství, třetí fáze, až přijde čas, ten právě přišel, tak vyhlásíš svoje politické ambice. Co na tom, že jsi spolupracoval tu se stranou zelených, tam s ČSSD, onde s Věcmi veřejnými, nebo Janem Fischerem,
bývalým viceprezidentem Evropské banky pro obnovu a rozvoj. Takže kdo může být soukupovým strategickým partnerem nebo partnerem i sponzory do politiky ve světle zatrhnutí toho článku o pozadí zbohatnutí Zdeňka Bakaly třeba? No, jak říkám, to jsou právě takové ty různé konotace, různá napojení na peníze, které nemusí ne nezbytně být jenom od Číňanů a čínské CFC. Tam je mnoho napojení, mnoho struktur a mnohé z nich míří na finanční zdroje, které jsou, nebo které se pohybují v okolí, můžeme říct, Izraele. To je jedna věc. A druhý okruh na londýnskou banku Rothschild. A pokud budeme brát informace vlastně z toho článku, nebo řekněme z té investigace pana Přibyla, tak on tam vlastně napojuje příbuzenské propojení Zdeňka Bakaly na přímo rodinu Rothschild, na jeho pradědečka. Nebo pradědeček skrze jejich rodinu vlastně, jo? Starý Rothschild. Takže pokud jako je to takhle opravdu tak nastavené a pokud máme tyhle ty informace, no tak potom můžeme se domnívat, že ty tlaky a politické tlaky, které jsou, tak jsou pouze součástí nějakého ideologického a ideového konceptu, o kterém bychom asi měli mluvit i v souvislosti třeba s miliardářem Davidem Beranem, který stál na počátku vzniku SPD za vznikem SPD. Miliardář, oligarcha David Beran. Ne Hynek Beran, ale David Beran. To jsou věci, které jako neznamenají hned automaticky něco špatného. Jo, to ne, to chraň pámbu. Ale jak říkám, follow the trail. Pokud jakákoliv strana financovaná, kromě členských, čtenářských, posluchačských nebo diváckých příspěvků, tak vždycky vzniká obrovské riziko toho, že dříve či později ten politik, ta strana, ten subjekt se stane pouze nástrojem něčích zájmů. Na to si musíte dát pozor nejenom v politice, nejenom na alternativě, ale i ve svém životě. Lidi, se kterými se stýkáte, střetáváte, kdo za nimi stojí a když vám něco říkají takhle u kafe proti vám, říkají to oni anebo vám říkají něco, co vám mají říct na objednávku někoho, kdo je tím pověřil. No, to je k přemýšlení a otázka jakoby za domácí úkol. Takže tady tím bychom to teda uzavřeli, dali bychom si jednu písničku, Vítku, a hned potom bychom se pustili do druhé hodiny našeho pořadu. Ano, druhá hodina bude určitě delší než ta první, každopádně to k tomu přemýšlení právě nám může hrát další písnička, kterou nám právě Jarda pustí. Posloucháte Svobodný vysílač, naším hostem je šéfredaktor alternativního zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK a my po písničce budeme pokračovat dále Čučkaři, takže zůstaňte s námi, po písničce budeme čučet, budeme poslouchat a budeme povídat dále. Hezký večer, zdraví vás Vítek. Krásný dobrý večer, zdravím vás po druhé. U nás na Svobodném vysílači máme tady další druhou hodinu našeho vysílání s šéfredaktorem alternativního zpravodajského serveru, skutečného tady alternativního, nikoli s čínskými financemi za zády, alternativního serveru Aeronet.cz s panem VK, kterého právě tímto zdravíme a zkusíme, jestli ho slyšíme. VK, slyšíme se? Ano, slyšíme se výborně. Skvělý, tak fajn, tak budeme mluvit česky, nikoli čínsky. A hned tady budeme mluvit o BIS, jak jsme avizovali v předchozí hodině. Nebudeme se ničím zdržovat, aby jsme to opravdu stihli co nejvíce v té druhé hodině, protože ta první byla značně tady osekaná. Ředitel BIS sešel s lidmi z ministerstva školství. Civilní rozvědka chce totiž změnit školní učebnice. Čučkaři budou ministru školství radit, které věci a historické události mají zmizet ze školních učebnic. BIS údajně vadí osvobození Československa Rudou armádou, které je vykreslované prý chybně jako osvobození, i když ve skutečnosti prý šlo o počátek okupace. BIS vadí prý i národní obrození, František Ladislav Čelakovský a dobový panslovanismus. Naše tajná služba BIS odhalila hybridní hrozby i ve školních osnovách, dějepisu i literatuře, představte si to.
vyučující o něčem tak evropsky nepatřičném jako národní obrození například. Co víme více VK o této schůzce a jsou už třeba nějaké metodické pokyny, jakým způsobem by chtěla BIS zasahovat do těch učebnic, protože já si to dost dobře nedokážu v praxi představit, zda by docházelo k absolutnímu přepisu všech učebnic, to tuny papíru, já nevím čeho všeho, logisticky je to velmi, jaksi, prostě absolutně si to dokážu představit, jak by to mělo probíhat. A nebo to jsou zatím jenom jakési úvahy, které opravdu narazí na tvrdý odpor všech jaksi rozumných, v podstatě všech rozumných, kromě BIS, nebo já už nevím. No, ono to nejsou takové návrhy, jsou to spíš instrukce. To znamená, že přímo rozvědka instruuje ministerstvo školství, jakým způsobem má probíhat změna učebnic v České republice. Proto je to alarmující, proto jsme také rozeslali všechny další informace a i lidem v okolí pana prezidenta, a aby se tím někdo konečně začal zabývat, protože toto jsou opravdu nebezpečné procesy. No, a víte, v dnešní době už to není tak, jako že jestli to projde, ne, to už je dáno dopředu, tak oni to chtějí udělat. A protože lidé se neozývají, lidem je jedno v České republice, co bude s Českou republikou. Však oni to říkali i... já jsem k tomu chtěl napsat článek, ale manželka slovenského ministra zahraničí, pana Lajčáka, myslím, teď nevím, její křestní jméno, tak poskytla jednomu slovenskému časopisu rozhovor, kde odhalila, co jí říkal manžel. On byl vlastně v cizině a to, jako co bylo nejšokující, nebo nejvíce šokující pro ní, tak jí řekl, že když se setkává s cizími zahraničními politiky a lidmi jako v cizích diplomatických službách, takže mu pokládají dotazy a otázky, proč je Slovenská republika proti válkám? Proč nejsou slovenští politici pro válečné procesy? Pro vyvolávání válek? Z jakého důvodu? Vždyť války jsou přece ekonomicky výhodné pro západní země. No a ono to tam takhle popisuje v tom výbušném článku a já bych chtěl tímto požádat všechny naše slovenské posluchače, jestli by byli tak hodní a bylo by možné nějakým způsobem udělat nějakou kopii toho článku nebo to nějak přefotit, protože já bych asi chtěl vidět ten článek jako úplně jako v celku, co se tam píše. Nemám to kde, jak sehnat. Je to prý slovenský časopis, který se jmenuje Eva. Je to nějaký módní časopis a právě teď jako v lednovém nebo, jak říkají Slováci, januárovém čísle, že je právě rozhovor s paní Lajčákovou. Takže nevím, pokud jestli naši posluchači čtou módní časopisy, to uvidíme. No, jako nemusí přímo oni, ale třeba jejich manželky, jo, takhle. Tak vidím, pokud by byla možnost, tak pokud by poslali přes kontaktní formulář na Aeronetu dole odkaz, kontakt a poslali oskenovanou kopii toho článku, to bylo úplně skvělé, protože já bych opravdu chtěl vědět podrobnosti a detaily. Je to naprosto zásadní, protože když manželka ministra zahraničí řekne takovéhle a poskytne takovéhle informace, tak to je něco, co zevnitř odkrývá politické procesy takzvané světové vlády, světového governmentu, co tam probíhá. A podívejte se, oni kalkulují s vyvoláváním válek jako ekonomického stimulu. Normálně, natvrdo. A potom se nám někdo diví a říkají, vy mluvíte o Rusku, že strašíte a že to nebude. Vy jste se zbláznili. Oni o tom hovoří. Politici o tom hovoří na svých setkáních. Ministři zahraničí, jak vyvolat další války, aby to mělo ekonomický stimul pro západní ekonomiky. Myslíte si, že Marshallův plán, že to bylo tak jako nějak vymyšlené najednou, že je usvítil Duch Svatý? Američany, a ne Američany, ale sionisty na konci války ve Spojených státech. Vůbec ne. Takže já prostě chci říct, že tohleto zkrátka jenom pouze ukazuje na to, že co se týče vlastně všech těchto procesů, které probíhají, tak jako nemůžete se na to dívat jako způsobem, že je všechno jako v pohodě.
To znamená, že oni mění učebnice ve školství a že se o tom jako budou nějací rozumní lidé jako bavit. Ne. To je rozhodnuté. Přímo nasadili rozvědku, lidi z rozvědky, šéf BIS Koudelka, nad tím má patronát. Kdo ho tam dosadil? No, pan Sobotka. No a kdo to byl pan Sobotka? Byl to nějaký opravdu gosudár? Byl to diplomat? Byl to kádr? Ne. Byla to ta druhá skupina politiků. Víte, kteří? Když se bourá dům, stačí k tomu diletant. To je ten proces. To znamená, teď rozvědka určuje a zavolali si na kobereček lidi ze školství, z ministerstva a říkají jim toto a toto a toto a toto kopíruje takzvaný sovětský model školství a sovětský model výkladu historie. Takhle jim to tam vyjmenovávají. A zdroj, a moc za něj děkujeme, nám poskytl vlastně ty zákulisní informace, že které konkrétní části, protože to je zajímavé vlastně v tom článku si přečíst, které konkrétní části jim vadí. No a podívejte se na to. Ani nacistům za protektorátu ve školství tedy, Böhmen und Mähren, tak jim nevadilo, že se tehdy na školách vyprávilo a vyučovalo o takzvaném národním obrození. Němcům vadilo jenom výklady po roce 1918, to znamená první republika, to jim vadilo, to se nesmělo prostě vůbec vyučovat. Ale národní obrození jim nevadilo. A podívejte se, vlastním lidem v rozvědce vadí historie vlastního národa. To je tragédie. A co chcete potom měnit? Kam chcete potom ten národ dostat, když rozvědce někdo dává instrukce, že má působit na školství, aby se měnily školní osnovy? No, tohle to naposled dělala Zichr, myslím si, že to nedělalo gestapo, ale to dělala německá Sicherheitsdienst, tajná služba za okupace. Jo, to dělali oni, tajná služba. A oni to dělali pouze v okruhu takzvané první republiky. To znamená, to oni, jako o to oni usilovali, aby to se na školách nevyučovalo. Ale že bude v roce 2019, respektive už 18, usilovat Česká BIS o to, aby se prostě měnily některé věci, jako je třeba panslovanství nebo panslovanismus, vyučovaný v rámci národního obrození, na základě něhož vlastně došlo k ukotvení českých požadavků na samostatnost, na nezávislost na Rakousko-Uhersku, tak to je najednou jako nežádoucí. To znamená, kdyby nebylo těch panslavistů tehdy, toho Čelakovského a dalších, tak by nedošlo ani k obnovení českého jazyka po 300 letech poroby, habsburské poroby. No, protože němčina tehdy vlastně byla jako jediná sledovaná a posuzovaná jako progresivní jazyk. Protože Češi věděli, my nebudeme nikdy mít vlastní národ, už je to německý, tohleto, Rakousko-Uhersko, takže už tehdy, a to byla situace vážná na počátku 19. století, to byla vážná situace, kdy už většina i rodin, které měly děti a v nižších stavech, to nebyly jenom měšťané, ne, už i nižší stavy posílali a priori své děti do německých škol. Protože po těch necelých 300 letech, nebo 200 letech, to bylo tehdy 200 zhruba, tak oni už viděli, že už není naděje, takže poněmčení českého národa. A podívejte se, ty procesy dneska se opět vrací, opět se opakují. Jako znovu sudetoněmecký landsmanšaft, znovu němčina, znovu jako vliv sudetoněmeckých otázek, napojení na české politiky, různí čižinští a jiní v pražském magistrátu, propojení na Witikobund a další opravdu ultranacionálně sudeťácky nastavené organizace sudetoněmecké, tak najednou získávají jakoby znovu sílu. No a to propojení prochází už i do tajných služeb. No BISka bude rozhodovat o tom, o čem se mají učit děti?
to jako vážně v demokratické společnosti? O tom rozhodují rozvědčíci? Od kdy pro Boha? Proč tam někdo neudělá pořádek a nevyhodí toho ředitele, který tohleto připustí v takzvané havlistické demokracii? Do dneška tam je ta ostuda vyvěšená v Praze na Václavské náměstí, ten Leintuch, co tam máte, toho zrádce na Národním muzeu. Havel navždy. Zrovna jsem se díval na přenos, na iDnes, kvůli, o tom budeme dneska ještě hovořit, o upálení toho muže, teď, co se upálil odpoledne na Václavské náměstí, nebo pokusil se upálit, on ještě žije, ale jo, tak tam bylo vidět, že tam ta plachta s tím Havlem na budově Národního muzea je stále pověšená. Havel navždy. To je urážka národu. To byl on, kdo přišel tehdy plakat a prosit do amerického kongresu, americké neokony, a zapříčinil se o procesy, které potom proběhly. Rozkradení republiky a všechno. A jenže víte, Praha je jiná, to je úplně jiný svět, tam jsou jiní lidé. Neříkám, že všichni, samozřejmě, abych negeneralizoval, ale v Praze jsou nejvíc slyšet sluníčkáři. To je tak ubohé, to je tak smutné. Víte, v Praze jdete dělat demonstraci, a to určitě ty, Vítku, potvrdíš, a na tu demošku té alternativy tam přijde 500 lidí. No, když se zadaří, tak tisícovka, že jo. No a když dělají demonstraci sluníčka, tak je v ulici 50 tisíc lidí. Jo. Proti Zemanovi, proti Babišovi. Tohle to všechno. To je tragédie. Naprostá tragédie. Takže já se nedivím, že tam ta plachta s tím Havlem je pověšená. Ale jako záchrana potom toho národa bude hodně těžká, protože Praha je centrem světového židovstva a oni z té Prahy řídí úplně všechno. Procesy v celé střední Evropě. No, myslím, že až společně samozřejmě. Každý trochu jinak, ale společně. A proto se můžou objevovat ty skandální a naprosto odsouzeníhodné variace na politická témata typu jdeme dělat alternativu za globalistické peníze. Pojďte s náma. Ha, ha, ha. Chápete? A tohleto, když probíhá, tak jako ztrácíte nějakou naději. No samozřejmě, že nemůžete ztratit, musíte se na to dívat vždycky s nějakým optimismem, aby to nebylo úplně skeptické, ale je to těžší a těžší a těžší, rok od roku těžší. Proč? Protože vyrůstá nová, přeformátovaná a ze školství vyprodukovaná generace. Nových lidí, nové Evropy, nově uvažující. Industrializovaná mládež se tomu říkalo dřív, to znamená, to bylo někdy ještě na přelomu mezi dvěma válkama, se říkalo industrializovaná mládež na západě. Mezi první a druhou světovou válkou, znamená, jako to byli tehdejší studenti ve velkých městech, měli nové technologie a tehdy samozřejmě chovali se jinak než většina mládeže v menších městech. Jako, a tehdy tomu říkali industrializovaná mládež. No dneska v dnešní době je to mládež, která je přeformátovaná, neoliberalizovaná mládež. To znamená jiná, úplně pronárodně ukotvené pozice. Tam vlastně u těch mladých vůbec ani nenajdete. Tam ani nejsou. Tam prostě, kdo je nějak pronárodně ukotvený, okamžitě má nálepku nácek. A samozřejmě, že ta alternativa přitahuje i politiky, kteří na tom se chtějí takzvaně udělat a vyvést se v rámci politického výtahu, protože ta alternativa je nahoru dostane. Oni to vědí, samozřejmě.
No, teď zase jsem dostal teď tady zprávu, že zase už zase jsme byli prý na české televizi, že tam zase řeší nějaké téma o změně nějakých věcí na internetu, jako a kontrola internetu a nějaké další věci. Ale chápete, takže vadíme, někomu vadíme samozřejmě, ale to, že někdo někomu vadí, tak v konečném důsledku je pouze imperativem pro někoho, že používá témata alternativy k vlastnímu politickému rozjezdu, nebo rozletu, nebo vzestupu, jak to nazvete. No a potom, když dojde na to lámání toho chleba ve zdejší, tak najednou prostě zjišťujete, že to tak není, a lidé zase hledají potom někoho dalšího, někoho jiného. No tak, když oni nechtějí vystupovat z té EU a chtějí jenom reformovat, tak já budu volit toho Soukupa. On je takovej správnej, napsala mi čtenářka. No a jak mám na to odpovědět? Já to nikomu nebudu jako vyvracet a nikomu nebudu radit, koho má volit. To si každý kdo čte alternativu, tak už musí mít dostatek informací, aby věděl, koho má volit a jak si má zjišťovat informace, koho by měl volit. To znamená, jestliže za někým stojí globál kapitál, no tak asi to s tou alternativou nebude úplně až tak žhavé. Samozřejmě, že papír snese všechno a ten papír můžete napsat vystoupení z EU, vystoupení z NATO, znárodnění, nebo ne znárodnění, ale zastavení vývozu investic a zisku nadnárodních firm z republiky a posílení mest a budeme stavět více bytů. No, tak někdo tomu řekne populismus, no tak může to být populismus samozřejmě, ale chápete, pokud to říká někdo, kdo na té alternativě je opravdu osvědčený, nebo kdo opravdu je alternativec. A je to něco jiného, když tahle ta slova říká politický turista, který toho už obrazil a vystřídal opravdu, opravdu hodně. Takže já bych to tímto ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, ty k tomu také něco řekneš a hned bychom se pustili do dalšího tématu. Já bych sem navrhoval probrat událost na Václavském náměstí. Ano, přesně tak, k tomu jsem se chtěl VK dostat, protože mnozí třeba nesledují zprávy a nejsou obeznámeni s aktuálním vývojem, co se vlastně dnes stalo na Václavském náměstí dnes odpoledne, dnes pátek. Mnozí jsme tu zaznamenali četné reminiscence ohledně řešení Jana Palacha, zde se měl upálit, četl jsem dokonce na internetu diskuze lidí, kteří byli zainteresovaní a na Facebooku, i že to bylo právě, panovaly velmi vášnivé diskuze ohledně Jana Palacha, kde jeden člověk se vyjádřil i tak, že znal lidi z okruhu Jana Palacha, kdy kamarádi mu měli poskytnout nějaký hořlavý materiál, který nemá takový efekt jako samotný oheň a měli ho jaksi zachránit, jenže se to vymklo z rukou a on se opravdu upálil a potom se ho zachránit nepodařilo, protože v podstatě ta zranění byla tak rozsáhlá, že opravdu se mu nepodařilo nějakým způsobem pomoct, nedokázali to i samozřejmě můžeme přemýšlet o tom, pokud by se to stalo o 50 let dnes třeba, tak zda by bylo možné pomoci a tak dále, ale opravdu těch názorů na Jana Palacha je více. Ovšem to zastínuje událost, která se stala dnes, odpoledne v pátek na Václavském náměstí. Co se vlastně stalo, VK? No tak okolo 15. hodiny se tam polil hořlavinou 54letý muž, zatím bez nějakého známého jména nebo kdo by to vlastně měl být. Polil se hořlavinou a zapálil se. Když to viděli lidé z protější kavárny, která je hned vedle, tak vyběhli, sebrali ze zdi hasicí přístroj a přiběhli k němu a začali ho vlastně hasičákem jako hasit. Tam vlastně na těch fotografiích není jasné, jestli šlo o pěnový přístroj nebo práškový, to je naprosto bezpředmětné, o to nejde. Ale to vlastně, co mě velmi zarazilo, tak byl článek na mainstreamovém serveru Novinky. Tady je třeba ocenit, nebo nevím, jestli bychom to měli, tak měla by to být samozřejmost. Jo? Ne, že budeme za nějakou pravdu, že někdo píše pravdu, ho oceňovat. Kdo by to měl dělat automaticky. Ale oni tam napsali přímo velmi začerstva článek,
o věci, jako je vlastně to pozadí, kdo tam vlastně všechno byl, kdo tam jako pomáhal hasit a že jedna paní měla tašku a že tam mlátila vlastně tašku a snažilo se ho vlastně jako uhasit a aby už nehořel. Jenže právě Novinky uveřejnili takovou důležitou informaci, že svědek, nebo respektive svědkyně, že vypověděla, že on si přinesl dva stojany, dvě cedule, kdy na jedné byly nějaké české texty napsané v latince a na druhém dokumentu byly arabské nápisy. A měl tam na těch stojanech ještě pověšené nějaké kříže. Údajně dva kříže pověšené. Asi zřejmě na nějakém provázku nebo nějakém řetisku, to je jedno. Dva kříže pověšené. A měl mít sebou dokonce nějaký reproduktor. To znamená, zřejmě chtěl mít nějaký projev nebo proslov. Tady ty informace tam vlastně byly vypuštěny. No ale jedna ze svědkyň tam vlastně vypověděla, že on, když tam přišel, tak on něco drmolil a něco brblal. Něco brblal. Nebylo mu rozumět a jakože něco prostě brblal, ale jakože žádná informace o nějakém mikrofonu, jo, nic takového, jenom, že něco prostě brblal a zapálil a polil benzínem a zapálil. No. Takže představte si tuhletu obrazovou scénu. Jak vypadá ten základ. Vy rozhodnete, nebo vy se rozhodnete, že uděláte nějaký takovýhle čin, vy si přinesete nějaké stojany, připravíte si cedule, dáte je na ty stojany, přinesete si nějaký ještě reproduktor, něco brbláte, potom se polejete a zapálíte. No a dámy a pánové, uběhlo několik hodin, vlastně dvě nebo tři hodiny od té události, a najednou servery začaly měnit narativ informace. Najednou už policie oznámila, že má informace, že určitě nešlo o politicky motivovaný čin a že je to zřejmě nějaký duševně nemocný člověk. Ani slovo o tom, že tam měl tu scénu, ten obraz, to znamená, že tam měl ty dvě cedule a že tam měl i ty křesťanské kříže, a že na těch cedulích byly arabské nápisy i nápisy v latince. Co tam bylo za nápisy? Nikdo to nepublikuje. Do této chvíle není jasné, co na těch cedulích bylo. Byl to člověk, který protestoval proti migraci do Evropy? Což je velmi pravděpodobné? A teď všichni mlčí. Víte, kdyby šlo o člověka, který to udělal na protest proti Babišovi, proti Zemanovi, proti proruské politice Miloše Zemana, nebo že zatahuje Českou republiku na východ a tak dále, kdyby to byl člen nějaké pražské kavárny, už byste to dávno věděli. Teď už by jela masírka na České televizi, nekonečné přímé pásmo, přímý přenos nekonečných rozhovorů a reportáží. No a ty informace, které přicházejí, tak na České televizi ticho po pěšině. Místo toho tam prej řeší Aeronet. Teď jsem dostal znova informaci, že znova nás prej ukazovali, teď zrovna prej běží na České televizi nějaký povídání, tak znova, že prej tam probírali Aeronet. Já nevím, to mi potom dejte vědět. Mi napište, že to je na e-mail, co zase Česká televize vysílá o nás, to by mě se zajímalo, zase další zase špína nějaká. No, ale zkrátka, chápete, oni vědí, že tenhle ten krok nebyl vykonán proti, řekněme, Rusku, nebo proti politice, já nevím, třeba Miloše Zemana, ne, bylo to něco jiného. A vzhledem k tomu, že média začínají okolo tohoto činu najednou mlžit, to znamená prohlášení policejní mluvčí, že oni sice neví, co se stalo, ale že mají jistotu, že prý nešlo o politický čin, už mají jistotu,
a že prý byl asi duševně nemocný. Ale ať se pro jistotu ještě přihlásí telefonicky každý, kdo byl svědkem, že chtějí vyslechnout a tak dále a tak dále a tak dále. To znamená, oni ještě nemluvili s tímto člověkem, protože je v umělém spánku na popáleninové klinice nemocnice Královské Vinohrady, tak tam leží, a takže ho nemohli vyslechnout, takže oni neví. A schánějí po telefonech, aby se někdo ozval ze svědku. Ale už mají jasno o tom, že to nebylo politicky motivované. A ani slovo o cedulích, ani slovo o Stojanech a o těch nápisech, co byly na těch cedulích, nic. Proto já jsem pro jistotu udělal screenshot a fotografii té webové stránky novinek.cz, protože ten článek, který tam mají, brzy zmizí. Brzy ho přepíšou. A ta informace té svědkyně, té očité svědkyně, zmizí. Zapadne. Zanikne. Začnou se opakovat procesy z 11. září 2001, kdy také svědci v prvních desítkách minut po nárazu letadel vypovídali přímo do televizních kamer. Ta žena, která tam stála, říkala, že to nebylo civilní letadlo, nemělo žádné okna, letělo nízko, žádná okna. It was a cargo plane. Bylo to nákladní letadlo, cargo plane. Bez oken. Narazil do jižní věže. A tyhle ty rozhovory zmizely. A taky vypovídali o explozích v tom sklepě. Ano, o explozích. Explosions. A explosions, jo. Přesně tak. Ale to chápete, vždycky, když proběhnou tyhle ty staged events, to znamená inscenované eventy nebo události, tak ti svědci, kteří jsou blízko, ti mluví pravdu. A proč? Proč je to takhle umožněné? No, protože média v první chvíli neví, co se děje. Oni nemůžou to vědět dopředu, média to nemůžou vědět dopředu, až s výjimkou některých těch hlavních hlavounů v těch médiích, jako jsou ředitelé a různě, ale samotní novináři, reportéři v prvních okamžicích informují pravdivě. Ono to může znít jako divně, naivně, ale oni neví, co se děje, proto v prvních hodinách, nebo spíš v prvních desítkách minut, oni informují pravdivě, protože informují přesně to, co vidí a slyší a to, co kdo říká ze svědků, a nijak to neupravují. Nijak to nevypouští. Protože zatím neznají co? Neznají scénář a neznají objednaný narrativ, který je žádoucí a který později je uplatňován ve všech médiích. Oni neznají ten narrativ. Ten přichází až později. Kdy najednou začne policie působit a začne říkat, toto bylo takto, toto bylo takto, byl to blázen, byl to pomatenec, nebylo to žádné nákladní letadlo, bylo to civilní letadlo, zahynulo tam tolik lidí, a v tom okamžiku už média nezískávají informace od očitých svědků, už nejsou potřební, už nejsou dokonce žádoucí a nejsou dokonce ani důvěryhodní. Od toho okamžiku už mainstreamová média přebírají informace jenom od oficiálních orgánů, státní moci, od policie, od armády, od vlády. Ale to už nejsou pravdivé informace, to jsou pouze moderační prvky utváření informačního prostoru. Proto já jsem udělal tu kopii té stránky a tam to máte natvrdo napsané, co ta žena, co ta svědkyně nebo svědek, co tam přesně viděla na tom místě. To znamená, muž měl tam stojany, na nich měl cedule, nápis arabský a v latince, to znamená asi český zřejmě, a nějaké dva kříže tam měl pověšené, něco brblal a potom se polil a zapálil. A uběhne pár hodin a najednou už se média zorganizují a najednou už přebírají informace od státních složek a celkový narrativ už je jiný. Už je pozměněný. Nikdy na tuhle hru nepřistupujte. Vždycky pravdivé je pouze to, co zazní jako první, okamžitě, bezprostředně. Protože to jediné není zmanipulované. To je jediná chvíle, kdy média
přinášejí pravdu, mainstreamová, myslím, protože oni ještě nevědí, jak o té kauze mají informovat. A tím jediným zdrojem informací jsou očití svědkové, kteří nemají důvod něco vymýšlet, jsou plně emocí a chrlí za sebe informace, přesně co viděli. To ani není prostor a čas něco vymýšlet. Zkrátka, paní tam stojí a přesně říká reporterovi, přesně co zažila, co viděla, přesně krok po kroku, přesně, naprosto dokonale. No, takže přesně takhle proběhlo 11. září. A mnoho lidí lituje, že si třeba nenahrávalo ten přenos, že mnoho těch informací, které bylo odvysíláno, tak potom už nikdy nezaznělo. Takže některý lidi už to mají tak nastavený, že nahrávají zprávy a zpravodajství 24 hodin denně a potom zjišťují, co všechno najednou mizí z informací, co zazní jenom jednou jedinkrát a najednou potom už nikdy se neozve. Jo, potom už jako to zmizí. Takže my se na tady to musíme dívat i tady z toho pohledu. No a další pohled, a ten je mnohem důležitější, nebo já bych řekl ještě drsnější, no tak je dnešní den. Alex Jones, Infowars, před několika dny hovořil o tom, že vlastně pátek, dnešek, je vlastně takzvaným lunárním dnem nebo lunárním datem číslo 22, dnešek. No dnes je datum, kdy probíhají na celém světě zasvěcování do zednářských loží a do kabalistických kruhů. Dnešek. Proč? No dnešní datum je symbolem čísla 22 v rámci nového roku, novolunárního roku. No a to je mystické datum, které používají jak zednáři, nebo řekněme kabalisticko-zednářské kruhy k zasvěcování. No a zasvěcování probíhají různými způsoby, to jsou ty klasické rity, no a některé, které jsou hodně drsné, a to jsou takzvané krevní rity. A právě ta informace té svědkyně o tom, že on tam přinesl symboly křížů, že on tam přinesl texty islámské a texty i psané jako normálně v latince, klasicky, a něco u toho brblal a brblal a brblal a pak se polil, tak navozuje skutečně určité nebezpečí nebo riziko toho, že to, čeho byli ti lidé svědky, tak byl veřejný rituál Amakebach, to znamená krevní rituál v rámci kabaly. Ten může být ohňový, může být krevní, protože tam vlastně jde o systém určitého rituálu, který vyvolává jednoho z vybraných nebo z oslovených démonů v rámci kabalistického rituálu. Vlastně tyto entity přitahuje pach krve, prolité krve, anebo pach spáleného lidského masa. Pokud tyhle ty činy jsou provedeny na veřejnosti, tak získávají na síle, protože se na veřejnosti vznikne panika, ta panika přitahuje další tyto entity. A oni se dívají. A tím, že se dívají, tak jsou ukojeny v rámci vlastně toho chtíče a spojují se s tou obětí a poskytují. Pokud přežije ta oběť, tak získá určité schopnosti. To znamená tady ty rity Amakebach v rámci kabaly. Jedním z nich mohlo být i ubodání starosty Gdaňsku. Před několika dny, možná jste zaregistrovali, přímo na jeviště byl ubodán, je z toho velká kauza v Polsku, a on tam potom zvedal ruce a pronášel vlastně ty slova: zde stojím já a zde je má oběť v polštině, zde stojím já, zde je má oběť, hleď podívej, hleď dívej se, hleď podívej. Tím mluví k démonovi. Může být Serafin, může to být někdo jiný z nich, ale zkrátka to jsou kabalistické rity. A všechny probíhají v době okolo lunárního data 22, to znamená v této době, novolunární rok, právě teď. Takže aniž bych proto měl nějaký důkaz, tak jenom upozorňuji, že cokoliv se stane v těchto dnech a v okolí dnešního data, tak je třeba se na to dívat a pohlížet na to velmi opatrně, protože když dojde k takové strašné věci, jako je dobrovolné upálení na veřejném místě za přítomnosti některých symbolů kabalistických, jinak kříž je kabalistický symbol, to je symbol kabaly,
kříž, to není křesťanský symbol. On potom byl použitý jako pro ukřižování Krista, ale kříž je kabalistický symbol. To by bylo se na jinou diskuzi. Takže žena, která tam vypovídala pro Novinky, možná viděla kříž, ale v skutečnosti symbol utrpení. A všechny tady ty věci jsou velmi... Já o tom nechci mluvit tady veřejně, protože určité podrobnosti budou v té nové knize. Říkám, v průběhu března snad se zadaří a bude hotová. Ale kdo bude mít zájem, tak se potom může koupit tu knihu a tam se dozví nějaké nebo několik více podrobností o tady těch věcech, protože jsou důležité. V téhle chvíli už je důležité uveřejňovat trochu, pouštět nějaké informace o tom, jak v rámci války mezi Židy a Židy se používají vyšší síly k tomu, aby bylo vítězství přikloněno na jednu stranu v rámci boje o světovou vládu. A používají k tomu i určité démonické struktury, to znamená, používá se kabala a amakeba chryty v rámci získávání vlastně určité nadvlády v rámci boje o moc. Je to strašná událost, je to strašná věc. Vidíte, že okolo dnešního lunárního data, okolo dnešní 22 se pohybuje mnoho událostí, které překvapily vznik nového hnutí Jaromíra Soukupa. No, chápete, ubodání starosty Gdaňska, upálení dnes muže na Václavském náměstí. Jo, všechno. Najednou, z ničeho nic, okolo tohoto data. Takže ano, dnešek je důležitým dnem a proto mě opravdu znepokojuje, kdyby k tomu upálení došlo třeba příští týden, úterý, středa, čtvrtek, pondělí ještě ne, to ještě ne, ale úterý, středa, čtvrtek, příští týden, tak bych řekl, no tak je to jisté, že to nemá nějakou souvislost, ale když to proběhne zrovna na lunární bránu 22, zrovna dneska, tak musíme být velmi opatrní a být velmi na pozoru, protože mohlo jít jak o člověka, který protestoval proti migraci, to by byla jedna možnost, stejně tak ale mohlo jít o pokus o kabalistický rit na veřejnosti. Vlastní rukou, o to je to důležitější, protože starosta Gdaňsku, to je vražda samozřejmě, když ten muž ho ubodal na tom jevišti a vlastně tam stál s těma rukama zdviženýma a pronášel ta slova, tak on ho mohl, to je vražda, to je něco jiného, to nemá takovou sílu v kabale, protože oni, když tohle to vidí, tak zkrátka oni vás mají potom jako za cíl. To znamená, oni, tyto démonické struktury potom se na vás jako přisajou a různě vám škodí a tak dále a tak dále a vy si myslíte, že vám pomáhají, ale tohle to ne. Ale když je to vlastní rukou, to je ten nejkrvavější amakebach, který vůbec může být a on byl praktikovan mimochodem už ve starém Egyptě. To je, dokonce se jako říká, že oni tohle to nemají od sebe, kabalisté nebo Židé, kteří toto praktikují, že oni to mají ještě z dob Egypta, když byli v diaspoře nebo když tam byli v otroctví. To je starý rituál. To je velmi starý. A oni zkrátka tohleto najednou jakoby mohli začít používat. To znamená, ten boj o moc v roce 2019 začíná úplně naplno a zrovna v Praze. I o tom bude více v té knize, protože, jak říkám, tyhle ty pořady nejsou až určeny do tady těch souvislostí, ale nemluvit o nich by bylo trestuhodné ve chvíli, kdy se upalují lidé na náměstích vlastní rukou a brblají přitom něco, co klidně může být i mantra. To znamená mantrické napojování a odříkávání v tranzu. To znamená v tranzu. Jste v tranzu a upálíte se v tranzu. Tak probíhá amakebach. To znamená, ti elévové jsou v tranzu a vztáhnou ruku na sebe v tranzu, protože jinak by to nebyli schopni samozřejmě. No, takže na tohle to musíme dávat opravdu pozor, protože to není žádná legrace, zvláště ne v souvislosti s dnešním dnem. A já jenom
jsem opravdu žádosti v toho, jakým způsobem tohleto bude pokračovat, ten oficiální mediální narrativ, který bude vypadávat z mainstreamových médií v České republice. To já jsem potom moc zvědavý, jak to bude, jaký příběh uslyšíme zítra, pozítří, příští týden, popozítří. A tohleto zkrátka si musíme ještě na to počkat, ale já z toho rozhodně nemám dobrý pocit, protože těch událostí v posledních dnech je najednou tolik, že je nestačíme ani komentovat, že se ani nestačíme k něm vyjadřovat, protože najednou je toho už zkrátka moc. A jakoby už se rukavice dávají dolů a najednou všechno je dovolené. Rozvědka chce měnit... To by nebylo dříve dovoleno. Ještě před 10 lety nebo 5 by to nebylo dovoleno, aby rozvědka rozhodovala o měnění školního stavu. A najednou je to možné. Je to dovolené. A nikdo se na to, jako na to ani nedívá, tak třeba pan prezident to kritizuje, ale nikdo se na to nedívá v tom smyslu, jako že by to bylo něco špatného. To je neuvěřitelného. To znamená, to je cesta k despocii, kde tajné služby budou o něčem rozhodovat. A upalování člověka na náměstí a vznik jakési alternativní nové strany, kde, za kterou stojí globalista, který je napojený možná i na některé zdroje, řekněme, židovských finančních kruhů a Izraelců a domoročil Bůh ví koho dalšího. Takže tohleto všechno jakoby najednou ukazuje, že rok 2019, jak jsem neblaze prorokoval v minulém vysílání, opravdu tento rok nezačíná pěkně. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, a ty by si také k tomu ještě něco řekl. Tak já tady jsem každopádně dostal informace od kolegů, že došlo k jakýmsi výpadkům vysíláním, nicméně v záznamu se nebojte, milí posluchači, bude to všechno kompletní, takže o nic nepřijdete, došlo tady k výpadkům spojení, k výpadkům internetového připojení, které se potom následně muselo navazovat a tak dále, každopádně já tady provizorně pořizuju také nahrávku, to znamená, že kolega, který přebíral vysílání, pouštěl to potom dále do streamu a potom do éteru, tak samozřejmě ten záznam nemá kompletní, já ho mám, tak potom to nějakým způsobem prokombinujeme a ten záznam bude kompaktní a celý. Nicméně ještě VK, v posledních několika minutách se ještě vrhneme na poslední téma, a to, že Huawei chystá žalobu na český stát za pomluvu a nekalé obchodní praktiky v rozporu s pravidly Světové obchodní organizace. Věc může skončit až u obchodní arbitráže a Česko přijde o miliardy korun. Peking hodlá použít smlouvu o ochraně investic z roku 2005. Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost ohrozil Českou republiku a její obraz jako bezpečné země pro investice. Úřad Dušana Navrátila představuje bezpečnostní hrozbu pro české daňové poplatníky. Jak Huawei VK zdůvodňuje napadnutí nebo napadení České republiky za poškození jeho investic? O co vlastně tam přesně jde, kdybychom to měli opravdu zestručnit na pět minut zhruba? No, jde o to, že jak potvrdil prezident republiky u Jaromíra Soukupa v minulém pořadu, nebo v posledním pořadu Týden s prezidentem, tak šéf BIS Michal Koudelka potvrdil prezidentovi, že BIS nemá žádné informace o tom, že by Huawei odposlouchávala, nebo že by špehovala českou vládu, nebo zneužívala svoji infrastrukturu v České republice u jednotlivých operátorů a nebo v mobilních telefonech k odposlouchávání kohokoliv. Že nemají informace. Že pouze existuje jakési potenciální riziko, mohlo by se stát, kdyby. V tomto smyslu. No a když to zjistili Číňani, tak teď nově ve středu skontaktovali odborníky a právníky na evropské právo a zvažují, že budou žalovat. Údajně tady by to momentálně ta žaloba měla mířit jakoby na nějaké konkrétní osoby asi na vnitru, nebo ne na vnitru, ale na BIS za pomluvu a poškození ochrany investic a poškození dobrého jména a dalších chráněných práv v České republice v závislosti na smlouvě, bilaterální smlouvě, kterou Česká republika v roce 2005 podepsala s Čínskou lidovou republikou, smlouva o ochraně investic mezi Čínou a Českou republikou.
v té smlouvě je uvedeno, že Česká republika zaručí, že investorovi Huawei k její produkci, výrobkům a službám bude a zaručí česká vláda takové podnikatelské prostředí v České republice, že čínská společnost Huawei bude mít stejné zacházení a stejný přístup a bude mít stejné možnosti jako všechny ostatní společnosti, které podnikají na území České republiky. To znamená, že v společnosti nebudou kladeny překážky, nebude ad hoc, to znamená odděleně nějak posuzována, že nikdo nebude zakazovat její produkty a tak dále a tak dále. Jenže právě tohoto se právě teď Česká republika svými kroky a výroky dopouští na výrobcích a infrastruktuře společnosti Huawei. Proto oni zvažují, že na základě vlastně této smlouvy o ochraně investic by to mohli předat až arbitráži. Mezinárodní arbitráži. Je to logické, protože jestliže vy bez důkazu jako tajná služba v roli BIS nebo jako Úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost NUKIP nebo jako premiér nebo jako kdokoliv za politiky nebo za politickou reprezentaci České republiky řeknete, odstraňte telefony Huawei z úřadu vlády, jak vyzval 18. prosince minulého roku Andrej Babiš a potom to rychle další dny hasil a bral to zpátky, že to bylo unáhlené a tak dále. Ale zkrátka tyhle ty kroky vedou jenom k tomu, že biznis společnosti Huawei je poškozen. Jestliže i Česká televize vydá třeba, já nevím, nějaký pořad, jako byl pořad Fokus Václava Moravce, před minulý týden, kde vlastně byli hosté, kteří doslova v přímém přenosu vyzývali k tomu, aby a navíc vyzývali z toho z pozice poradců vlády, protože pan František Vrábel, ano, František Vrábel, tak on pracuje jako poradce Severoatlantické aliance, poradce vlády, nebo tak nějak on tam měl tu svoji pozici vyjmenovanou. To znamená, to není jenom tak někdo, kdo přijde jakoby z odborné veřejnosti a něco blepne, něco řekne. Ne, ne, ne. On to říkal z pozice odborníka, který radí na to a který radí vládě. To znamená, tohleto Číňané vědí, oni to vnímají. A když on vyzval k tomu, aby Česká republika vyhodila a přestala používat Huawei a raději používala něco od západních partnerů, no tak jaký to potom vyšle signál? No je to poškození investic. No a Číňani se nedívají na Českou televizi jako na nějakou veřejnoprávní, pro ně je to státní televize. Oni Číňani říkají, jaký zdroj financování používá Česká televize. A to, když byl vlastně Zeman v Číně, tak oni se optali na status České televize. Pro ně je status veřejnoprávnosti trošku nepochopitelný pro Číňany. Oni znají jenom soukromé vlastnictví a státní. Nic jiného oni neznají v Číně. A oni se jim to snažili na tom jednání v Pekingu, v tom červeném salonku, se jim to snažili vysvětlit. Nevím, jestli to pochopili, co to znamená ta veřejnoprávnost, ale oni řekli, oni si to potom převzali a oni řekli, to znamená, že občané platí tu televizi, občané ze svých daní, a Číňani řekli, no tak to je státní televize. A vaše státní televize proč informuje o naší Huawei takto? A chápete, oni teď položí tuto otázku i premiérovi. Vy máte státní televizi, Babiš bude samozřejmě argumentovat, že to není státní, že je veřejnoprávní, ale Číňani se na to dívají jinak. Je to z peněz daňových poplatníků, rovná se je to z daní, rovná se je to povinný poplatek, rovná se je to státní televize. Protože v Číně je státní televize financovaná úplně stejně jako zdaní. Jo? Že zdaní. No samozřejmě z ničeho jiného. No a oni se na to potom takhle dívají a oni, když vidí, že tam jsou takovéhle pořady na té české televizi, no tak co to znamená? No, že si řeknou, aha, Česká republika nechrání naše investice v České republice. Česká republika dovoluje, aby nás pomlouvali na státní televizi. Takhle oni se na to dívají. No a chápete, kdo to potom zaplatí, nějaké ty arbitráže, a komu to poškodí, nebo koho to poškodí v konečné fázi, v konečné instanci? No zase ty české daňové poplatníky. Nikoho jiného.
Takže to je jenom takové absurdní zhodnocení celé té situace. Máme už 21 hodin, 2 minuty přes, takže bychom si dali jednu písničku v přestávce a hned bychom se potom pustili na telefonické dotazy. Co říkáš, Vítku? Určitě, přesně tak to uděláme. Já tě, Vega, jenom poprosím, abychom zavěsili. Budeme připojovat na nové studio, kterému funguje telefon, protože máme informace, že studio, přes které jedeme teď, to znamená Jarda, nefunguje mu telefon, takže přepojíme na Martina a budeme pokračovat ve třetí hodině. Já tady nebudu ani vyhlašovat Jardovo telefonní číslo, což tady mám připravené, ale provedeme to, že zavěsíme, dáme písničku a během té se spojíme znovu opět. Tak jenom, aby si znal technické nějaké postupy, takže ještě zůstaň prosím u aparátu chvilku, než si odskočíš a tak dále. Nejdřív provedeme přepojení a potom eventuálně půjdeme ještě chvilku občerstvit a tak dále. Takže posloucháte Svobodný vysílač, Český večer, zdraví vás Vítek, po písničce a po přepojení další studia bude následovat telefonická část třetí hodinu. Hezký večer. Takže studio Karaně nachystáno na otázky pro pana VK, takže máte možnost samozřejmě přes telefonní číslo 720 739 492. Vy to všichni jistě již znáte, to je tedy jenom pro připomenutí pro nové posluchače. Případně samozřejmě můžete ještě nějak zkusit psát do Skypeu, ale teď, hele, už to slyšíme, pan Luft volá, tak já ho jdu ho hnedka teďka pustit do vysílání. Dobrý večer, Petře. Dobrý večer, u telefonu Petr Luft. Jsem ve vysílání. Ano. Já bych měl, zdravím vás všechny, zdravím pana VK, posluchače, mám takový dotaz. Pane VK, nemyslíte si, že tohle to je další kauza v řadě minulých už, kdy například CMI, Diagumen, potom EMH a možná další a další, které vlastně nás... Halo? Halo? Ano, ano, pokračujte. Všimla se dobře. Které nás staví do takové pozice notorického neochranitele investic, který byly na základě platných smluv uzavřený, a může nás to dát do nevýhodné pozice při případných arbitrážích mezinárodních. Nemyslíte si, že ten fakt nastává už nějakou dobu? Ano. To je moje otázka. Děkuju a budu poslouchat. Díky. Já děkuju za dotaz. Odpověď na tu otázku byla velmi krátká. Já bych řekl ano, a nebychom mohli vzít dalšího volajícího. Protože souhlasím s tím, co pan Řeko říkal, protože je to tak, jak pan Luft říká. Zkrátka, jestliže děláte kroky a přímo samotná vláda, to nejsou nějací aktivisté někde v ulici, ne, samotná vláda, která dělá taková unáhlená rozhodnutí a její orgány, to znamená NÚKIB a BIS, to jsou její orgány, státní orgány, dávají a informují a dezinformují o cizích společnostech, jako je Huawei, tímto způsobem, který poškozuje jejich investice v dané zemi, to znamená v České republice, no tak to potom znamená, že to není správa věcí veřejných a správa země odpovědného hospodáře. Protože hospodář, když odebírá krmivo pro své krávy a ty krávy potřebují něco žrát, tak přece není možné, aby ten hospodář začal běhat po vesnici a po vsi a říkat, a ten dodavatel, který nám dodává to krmivo, je takovej debil. A ten dodavatel se to dozví a co se stane? No, tomu farmářovi pochcípou krávy hladem, protože přestane dodávat to krmivo. Takhle jednoduše to je. Protože co se stane, když Huawei odejde? No, víte, ty 5G sítě, to není tak, že když odejde laciná Huawei, že oni se nebudou budovat. Ne. Oni je vybudují s pomocí amerických partnerů, ale pětkrát dráž. Protože ti operátoři to budou muset udělat a budou muset si půjčit u nosatých bank, protože ze svého ty obrovské náklady hradit nebudou. A následně potom 20 let to budou z českých občanů ždímat a zdírat z kůže na telefonních a mobilních a datových poplatcích. A nedoplatíte se.
Takže chápete, ano, arbitráže, jako to, že potom třeba stát zaplatí 10-20 miliard nějaké cizí společnosti v arbitráži, to jsou drobné ve srovnání s tím, co musí potom zaplatit občan na vysokých cenách datového a telefonního spojení v rámci 5G sítí, které budou budovány z drahých zahraničních západních 5G systémů. Podívejte se na solární barony. Tam také byly udělány kroky v minulosti, v minulých letech, podpora fotovoltaických systémů a dneska všichni občané České republiky to cálují ze svých vlastních kapes a zvyšují se ceny energií. Nyní od 1. ledna znovu byly zvýšeny ceny. A občané se na to dívají jako truhlíci a říkají si, jak je to možné. A kde je jaká odpovědnost těch politiků? Takže je logické, že i Jaromír Soukup chce prosadit trestní zodpovědnost politiků. No jo, jenže to chce i Tomio Okamura, to chce spousta lidí. Jenže otázkou je, jestli to opravdu někdo prosadí, jestli mu bude vůbec dovoleno to prosadit. Protože Česká republika byla původně převedena z režimu socialistické země v roce 89 do chomoutu o něch zemí určených privatizaci a následně k likvidaci a rozpuštění do systému organizovaných globálních struktur. No ale to bylo na jinou diskuzi, dáme prostor dalšímu volající. Výborně, tak Svobodný vysílač, dobrý večer, jste ve vysílání. Dobrý večer, tady Pavel opět. Zdravím vás všechno na svobodném vysílači, zdravím pana Veka. A mám tady takovou věc, teďka proběhlo s tiskem, zase zpátky k AFD, že v roce 2017 dostala sponzorský dar 50 000 euro od nějakého německého občana, který žije v Bangkoku, je to nějaký obchodník se zbraněma a jeho jméno má údajně být Mortimer von Zipsevic. Což už to jméno na první pohled je takový zvláštní a otázka je, jestli samozřejmě jeden z nich není, jestli to samozřejmě takový nějaký nosatý pán opět a to by opodporovalo samozřejmě tu možnost řízení opozice, takže to je toto. A druhá věc je, že v podstatě během těch několika prvních týdnů občanům velkých měst v Německu začalo chodit od místních zastupitelstv v podstatě doslova výhružný dopis. Ti, kteří vlastní diesel Euro 6, ti, kteří vlastní diesel jiný než Euro 6, tak se ho budou muset do konce roku 2019 zbavit. Pokud si ho nechají registrovaný, tak pod pokutou 5000 euro. Takže to by bylo k tomuto, takže nechám mluvit pana VK teďka. Někdo se tím nashlednou. Dobře, děkujeme, nashle. Já děkuju za dotaz. Tak co se týče AFD, tak o tom jsme hovořili právě minulý týden. Financování, ano, stopa, odkud tečou finance, 50 000 euro, to jsou drobné z pohledu Němců, ale ano, chápete, mluvili jsme o tom minulý týden. Alexander Gauland, Alice Weidel, jejich pozadí, kde fungovali Goldman Sachs, on, Gauland, Rotary Club, napojení na zednářskou loži v Londýně, Rothschildové, takže to, tam je to normální, tam jako nelze se vůbec ničemu divit. A tahle ta informace o tady tom daru někde z Bangkoku to pouze jenom jakoby potvrzuje. Jo? To je pouze dokreslení nějakého komplexního obrazu. AFD opravdu bohužel je řízenou opozicí. To už jako nelze nějak jako odmluvit, nebo to nějak jako zabalit do něčeho, bohužel, no zkrátka bohužel, co se dá říct. A co se týče tady těch dieslů, no já o tom chystám článek právě a tohleto, to já si nechám do článku, ale ani teď na to není momentálně čas. Ale ano, jednotlivá města přijímají vyhlášky, kdy město, tam, kde máte registrované auto, jo, to znamená, tam, kde máte registrované auto, tak daný správní odbor vám pošle prostě papír a jsou různé datumy. Máte do konce roku 2020, máte do roku 2022 a některé aktivistické
aktivistická města, já tomu říkám, tak si to dali už ke konci roku 2019, tohoto roku, jo, aktivisticky. A no, chápete, je to likvidace privátní mobility. To teď říkal vlastně generální ředitel Volkswagenu, měl o tom povídání, kde říkal, že to, co se děje v Německu, a nejenom tady v Německu, ale v celé Evropě, tak je likvidace privátního mobilismu, to znamená privátní osobní dopravy. Někdo chce, aby lidé neměli vlastní auta, aby se nemohli osobně, soukromně přepravovat. To by bylo na jinou diskuzi, několikrát jsme o tom hovořili, i v té mojí první knize o tom píšu, proč je snaha vlastně omezit člověka na pohybu a tak dále a tak dále, ale musíme dát prostor dalšímu volající. Tak, beru. Dobrý večer, svobodný vysílač. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady MPZM, mám takovou praktickou otázku ohledně 5G sítí. Bydlím v Ospale díře, která se jmenuje Valašské Meziříčí, ale ku podivu už i u nás na Vlakáči je obrovský reklamní billboard, že naše slavné O2 nás oblaží 5G signálem. No a protože jsem o tom vyčetl něco, že v Americe nějací hasiči a tak dále, no prý je to opravdu nebezpečná věc, když je to extrémně silné elektromagnetické záření s velmi vysokým těmitočtem a sílou toho záření jako takového. No, tak mě zajímá, jestli náhodou je známo, jestli existuje nějaká bezpečná vzdálenost od onoho vysílače, zářiče tohoto signálu, pod kterou není radno se přibližovat k němu. Děkuji za odpověď. Předpírám na pana Veka. No, děkuji za dotaz. Děkuji za dotaz. Já jsem o tom hovořil v minulém pořadu. Ta bezpečná vzdálenost, ta je vlastně stanovená, že klesá vlastně s třetí mocninou vlastně vzdálenosti od zdroje. Nebo s druhou mocninou, teď nevím, teď už si to nepamatuju. Ale zkrátka, tam to není lineárně, ale logaritmicky dáno. To znamená, že vy nejprve si musíte zjistit, jestli ve vaší blízkosti je nainstalovaný některý z těchto zářičů nebo vysílačů a zjistit si jeho jmenovitý výkon. To znamená, jaký má výkon, a to většinou zjistíte někde od operátora, nebo některé ty panely to na sobě vlastně mají napsané, takže je to viditelné, jo, někde ze předu nebo ze zadu nebo ze spoda je ten štítek. Ovšem jenom v případě, že ten panel je od vás v dostatečně nízké výšce, že na to vidíte, nebo byste si museli vzít dalekohled a ten štítek si vlastně jakoby na dálku přečíst, jak je tam nalepený na tom panelu, ale to jsou ty malé městské vysílače, takzvané DASy, nebo DAS, oni tomu říkají, tak ty mají nebo dosah, nebo oni tomu říkají radiační dosah, nebo tam, kde je aktivní vlastně zóna, tak je to zhruba 250 metrů od toho vysílače. To je aktivní zóna takzvaného garantovaného pokrytí, i když se tam nachází budova. I když tam teda ta budova někde stojí a jsou tam nějaké místnosti. To znamená, skrz těch 250 metrů to propálí úplně všechno. Jo, protože to vlnění vlastně z toho vysílače nelze nějak jako zablokovat nějak efektivním způsobem, jestliže je blízko tomu zdroji, tomu vysílači. Jo? A potom se utlumuje. Následně 300 metrů už je tam utlum velmi značný, 400 metrů ještě větší a po půl kilometru vlastně ta recepce už je vhodná pouze pro nějaká jenom volání a pro nějakou tu SMS-ku, tam už se vůbec ani data prakticky posílat nedají. Tam už musí být potom další vykrytí. To znamená, záleží na tom, jak blízko ten vysílač budete mít od svého domu, kde momentálně zrovna žijete a bydlíte. Pokud to bude zhruba do 200-250 metrů, tak tam prostě jedině se obrátit na město, aby ho tam neinstalovalo a udělat nějakou třeba petici. To znamená, aby ten vysílač pokrývací nebo vykrývací byl někde jinde, jenže to je boj s Molochem a s Gigantem, protože O2 je nadnárodní organizace, Telefonika a
takové aktivity by musely být organizované na nějaké úrovni, znamená, aby se jednalo o, řekněme, celonárodní nějakou aktivitu, znamená, že tisíce lidí by se sdružili do nějaké organizace, do nějakého spolku, sdružení, které by vlastně usilovaly o to, aby ty 5G sítě byly, když ne jako nějak, já nevím, regulovány, tak aby byly pouze instalovány tam, kde to nevadí. Jenže to je problém. Ty 5G sítě musí pokrýt tam, kde jsou zákazníci. Chápete? Tam, kde jsou zákazníci. Někdo třeba říká, dejte ty vysílače do prostřed lesu. No, to je, jako kdyby někdo řekl, postavte benzínovou pumpu na vrcholu, já nevím, nějakého kopce nebo nějaký skály. Jo. To je, musí to být co nejblíž tomu zákazníkovi, aby ta data byla pokrytá. To znamená, aby ten signál byl dostatečně velký a aby to datové spojení fungovalo. No a od toho se potom odvíjí všechny ty negativní důsledky, různé problémy zdravotního charakteru, různé nádory. To je ten minulý článek z minulého týdne. Takže tam jako opravdu je velká hrozba, ale chápete, když se o tom nemluví, tak nikdo nic neví a všichni jsou v pohodě. No a když mluvíme o alternativě, mluvilo se třeba, nebo propaguje někdo z politiků odpor proti 5G? Já to třeba nesleduji, ale zeptám se tě, Vítku, jestli si, nebo ty, Martine, jestli jste zaregistrovali od nějaké české strany politický výrok proti rozšiřování 5G sítí. Já ne. Nějaký výrok? Vůbec. Výrok? Nic takového nejde. Že? Nic. Vůbec nic. A to si přečtete zkrátka jenom na Aeronetu, nebo o tom mluvíme na Svobodném vysílači. U nás jo, u nás se to dozvíte. Nikde jinde ne. Chápete? Zkuste tohleto téma poslat a přesunout a posunout panu Soukupovi na TV Barrandov. Jestli o tom udělá pořad. On, pokud je tak odvážný a pokud se nebojí, tak on by o tom mohl jít jako proti 5G síti. Vyvolat nějakou iniciativu proti rozšiřování 5G sítí. Jenže to by zasáhlo i ty čínské zájmy, to by zasáhlo i americké zájmy. Takže já jako nechci být nějaký provokatér, ale pokud například sledujete pořady pana Soukupa, nebo mu chodíte do chatu, nebo se dokonce účastníte jeho pořadu, protože vím, že i někteří, co čtou Aeronet, tak byli v několika pořadech pana Soukupa a referovali, jak to tam funguje a tohleto všechno. Takže můžou tam tuhletu otázku někde v tom diskuzním pořadu s panem Soukupem tam nadnést a aby i Jaromír Soukup ukázal, jaký má k téhle problematice postoj. Protože on s jeho vlivem, on by mohl o tomto rozproudit v České republice obecně přijímanou, nebo spíš odmítanou mainstreamem, to si dovedu představit, obecnou rozpravu o škodlivosti 5G sítí. Kdyby chtěl, to by ukázalo určitou pozici. A stejně tak by se mohlo vyzkoušet i to, aby nejenom podniky, jak on o tom hovořil při představování své strany List, ale nejenom podniky a řetězce, jako já nevím, Tesco a další nadnárodní řetězce, aby nevyváděli peníze a zisky z České republiky, ale aby toto nesměli vyvádět ani banky, protože o ty jde především. Banky, aby nesměli vyvádět. Jestli k tomu se pan Soukup odhodlá. Chápete, to už je chůze na velmi tenkém ledu, protože tam už se aktivuje takzvané nosaté právo. Tam už není gojímské právo, to je nosaté právo. Kdokoliv sáhne na banky, tak je odstraněn, pokud nepřestane. Takže znovu, vy si můžete politika vyzkoušet. Každého politika si můžete vyzkoušet, jestli to myslí upřímně. Jestli to jenom není poloza, ta alternativa. To znamená, že na základě zkoušky, to znamená, kdo financuje alternativní politiky a jestli jsou ochotní jít do takových témat,
která se neobjevují na mainstreamu vůbec, ale vůbec, jestli jsou ochotní do takových palčivých témat, jako je například revize, revize a postavení například, alternativních médií a mainstreamu, to znamená o tom, jak mainstreamová média dezinformují. A přímo do toho jít. To znamená, Jaromír Soukup se nebojí. To znamená, on má svoji televizi a on říká, že tohle to a Česká televize a prostě to je jedna z věcí, kde on se nebojí. Ale to nestačí samo o sobě. Protože druhá pozice je ukázat na banky, které ovládají veškerou ekonomiku a které vyvádějí veškeré zisky z České republiky. Samozřejmě na nadnárodní řetězce. Ochrana bytového fondu, jenže v tom bytovém fondu největší peníze v České republice mají Izraelci. To jsou izraelské fondy. Kdo buduje? No, vy si řeknete, že některé společnosti, že staví, kdo staví velké společnosti, že kde vzali peníze a tak dále a různé metrostavy a Skanska a další a kde a tohleto. No, samozřejmě, že když jdete dolů do té králičí nory, tak tam najednou vidíte izraelské zdroje. Z investoři z Haify a to teď ani nebudeme o tom probírat, prostě kdo teď staví prostě byty v Praze, izraelské společnosti, no, s lidmi, kteří jsou přímo, mají bydliště v Izraeli a firma, která staví, je registrovaná na Kypru a jednatelem jsou Izraelci z Haify, jo, a staví v Praze. Prostě globalčiky se rozhodli, že budou stavět, chápete? Naprosto absurdní a nikdo nezakročí. Nikdo nezačne ochraňovat bytový fond. Nikdo. Jenom skutečná alternativa. Alternativa, my o tom informujeme, nemáme problém. A potom jsou někteří zase, kteří se jenom za alternativu vydávají a některým tématům se raději vyhnou. Takže můžete si vyzkoušet. Můžete si vyzkoušet, jak politiky, já nevím, třeba z SPD, tak si můžete vyzkoušet právě teď v této chvíli Jaromíra Soukupa, jak skutečně bude myslet tu svoji alternativní nabídku, kterou učinil před dvěma dny, nebo včera to bylo, teď nevím přesně, všem svým divákům na TV Barrandov, že otevírá a spouští novou politickou stranu, respektive hnutí. Takže dáme prostor dalším volajícím. No, zatím žádný není. Což je teda úplně divné, ale vydržíme, takže já to zopakuji 720, 739, 492. VK, ty, jak jsi se ptal, jestli jsme teda něco zaslechli. Oni nám samozřejmě řeknou, to je jako s tou digitalizací televize, že ano, toho signálu. Budou říkat, toho je takový světový trend, všichni to dělají, tak my musíme. Tak, telefon, že jo. Dobrý večer, Svobodný vysíláč. Čestě. Nazdar, mluv, můžeš. No, zdravím Vítka, zdravím normálně pana Věka, zdravím tebe taky, Martine. Musíme se ale taky kouknout na satelitní věci. Čím bude hustší dole síť na zemi, jo, tak vlastně nebude vyzařování, rozumíš mi, velké. Protože to bude, představte si to, jako kdybych tam vlastně místo toho telefonního uzlu, jo, jak říkám, ten 5G měl člověka, takže čím bude hustší, tím vlastně bude menší, jo, jak se říká, vatáž i telefonu, rozumíš, aby si se připojil. Protože čím bude, kdybych byl v horách, jo, tak musím jít, co já mám, 4 vatama mám telefonem, abych se dostal na tu nejbližší budíku. Ale teď tady vem satelity, jo. Normálně od těch 10 giga do těch 14 giga máme normálně televizní ty, jak se říká, ty satelitní přijímače. Ale my máme velké předzesilovače v konvektoru. Tak teď si představ, že Amerika chce udělat, rozumíš mi, ten systém 5G kolem země a to bude výkon, jak dělo, jo? Protože my bychom museli, aby to bylo stejné jako s těma satelitama, konvektorama, mít pěkný předesilovač, rozumíš mi, v telefonu. A ten by stál nejméně normálně 10 000. Takže satelitní normálně příjem 5G je horší než pozemní, když vytvoří širší, jak se říká, nejhustší síť, ale to je všechno takové. Tak, ahoj, zatím. Dobře, díky. Taky hezký večer, že smíle zdravíme. No, tohle je přece naprosto logické, ale já myslím, že to jsou právě ty technické věci, které, když píšete třeba, já nevím, článek, nebo mluvíme tak o tom na rádiu,
tak mnoho lidí třeba to ani nezajímá. To samozřejmě není myšleno tak, že ten Starlink bude komunikovat přímo z oběžné dráhy s koncovým telefonem. To snad tak nikdo ani nepochopil, nebo já nevím, jestli možná někteří lidé to pochopili. Možná u těch mobilních telefonů typu Iridium to tak fungovalo, nebo funguje, ještě, jestli do dneška fungují, nevím. Ale tohle to bude fungovat jinak. Ty mobilní, nebo to spojení z těch satelitů typu Starlink, ty budou propojeny na síť pozemních takzvaných komunikačních center, které budou mít dostatečně velký výkon i s předzesílením a budou komunikovat vlastně s těmi satelity na oběžné dráze. A pozemní zařízení budou propojená s tímto komunikačním centrem přes pozemní stanice, přes ten obrovský grid pozemních stanic. Jo, těch pozemních vysílačů, které budou těch 200-300 metrů od sebe rozmístěny. No a co se týče té hustoty, ano, samozřejmě, že tak to funguje. Pokud ty vysílače od sebe oddělíte na vzdálenost 10 metrů, tak jejich výkon může být jmenovitě nastaven pouze na 1/3. Jenže dovedete si představit ty náklady na ty miliardy vysílačů, do toho nikdo nepůjde. Takže víte, co oni udělali? Oni zjistili maximální možný výkon vysílače, aniž by to začalo ty lidi zaživa péct. Aby těch vysílačů mohlo být co nejméně, aby ušetřili co nejvíce peněz na deploymentu, to znamená rozmístění a pokrytí sítě 5G. Tím je úplně u zadní části těla to vaše zdraví. Jim jde o to, aby ta síť fungovala a aby byla spolehlivá a na základě toho, aby mohli spustit prodeje a dojení peněz. O to jde. To znamená, vy když chcete udělat zdravou a bezpečnou síť, no tak vy ty vysílače dáte od sebe 10 metrů, jeden bude mít výkon, já nevím, 0.5 W, jo, a bude to relativně bezpečné a všichni budou happy. No jo, jenže v tom případě budete vidět ty vysílače na každém kroku. Každý 10-20 metrů bude vysílač a bude jich muset být vyrobeno přes 2 miliardy pro pokrytí středních Čech. Protože to, a to, je vše, to znamená, že budete mít vysílač každých 20 metrů. A kdybyste se potom dívali ze satelitu nebo z oběžné dráhy, tak byste viděli, máte úplně pokrytou plochu jenom takovýma stojanama s těma vysílačema. No to je samozřejmě nesmysl. To ani operativně by takovouhle bláznivinu nikdo prostě nevymyslel. Takže oni zkrátka udělali určité studie a oni zjistili, že můžou pustit do těch vysílačů ty jmenovité výkony, jsou tam někde okolo 8 W. To jsou 8 W vysílače. A oni zjistili, že tohleto je tak použitelné zhruba do těch 250 metrů. Kdyby to bylo přes 10-12 W, tak oni už jako by tam prostě už bylo by to viditelné. To znamená, bylo by to nápadné a podezřelé. V tom okolí těch lidí, kteří bydlí v té lokalitě, v tom místě, jo, by najednou začalo být velmi podezřelé vysoké procento leukémií, rakovin, Alzheimeru, Parkinsonu, cukrovek, různých psychických poruch, bipolárních poruch, maniodepresivních poruch, psychických onemocnění. Zkrátka příliš vysoké procento a to už by bylo, jak se říká, přes čáru. Lidé by začali ty firmy žalovat, takže oni to nemohli udělat takhle silné. To znamená, že oni našli nějakou míru únosnosti a zjistili, když ten dosah bude zhruba do těch 250 metrů, no tak to sice není žádná výhra. Dnešní 2G vysílače mají dosah 30 km, mimochodem pokrytí, 2G staré 2G sítě. 3G mají už jenom zhruba 4 km pokryv nebo pokrytí, no a 4G sítě už jenom 1,5 km. To znamená, čím vyšší frekvence, tak tím ty vlny jsou kratší a musí být vyšší výkon, aby měly vyšší průraznost, penetrace a tak dále a tak dále. No a ty 5G sítě zkrátka, aby ty lidi neuvařili, tak ne, tak zkrátka musí to nastavit tak, že každý 250 metrů nebo 200 metrů bude jeden nový vysílač. To je to, co je přijatelné. Kdyby tam byl menší výkon, museli by ty vysílače být blíže k sobě, těsněji.
No, takže o zdraví člověka nikomu nejde. Hmm. Oni si zkrátka jenom propočítají určité procento onemocnění u lidí, když nepřesáhne například 1,5% celosvětové populace přímých důsledků z těchto zářičů. 1,5%. No, když si vezmete, že třeba by to bylo počítané, já nevím, z 1 miliardy, třeba například, nebo si to můžete představit z 1 miliardy, že by to bylo, tak to je zhruba 15 milionů lidí z 1 miliardy onemocní každý rok na rakovinu z těchto vysílačů. No ale protože těch lidí je miliarda, těch 15 milionů se jako řekne, že to bylo z toho, že měl nezdravý životní styl a že kouřil a že tady chlastal a jedl vepřové a tohleto a tohleto a tohleto a doktoři vám to takhle navěší na nos, ty bulíky a že vám tam visí a vy, no jo, pane doktore, máte pravdu, no. A jak je možné, že ten můj strýček, ten, nebo tady ten, on se dožil 98 let a on hulil jako fabrika. No a zemřel ve spánku, v klidu. A čím to je, pane doktore? No to víte, no tak to jsou takové různé anomálie a on třeba měl i zdravý životní pohyb a tak dále a tak dále. Začnou to okecávat, blenty, chápete? Ale ten princip se toho nikdy nedozvíte. Oni vám to neřeknou samozřejmě. Takže všechno tohleto se musí jako posuzovat z mnoha ohledů a jestliže to nezabíjí moc, tak oni to schválí. Ty regulační úřady to schválí. Oni řeknou, zabíjí to méně než ty ostatní vysílače, které vysílají už dnes. Zabíjí to přibližně stejně. Taková je tvrdá realita, takže ono to nezní příjemně, ale tak to prostě je, no. Takže dáme prostě dalšímu volajícímu, jestli máme někoho. Máme, Svobodný vysílač, dobrý večer, můžete. Dobrý večer, tady je Petr od Opavy. Já ani nemám tak dotaz, jako spíše upozornění, že opravdu o tom upálení v Praze na tom aktuálně se to ještě objevilo, jo, čili je to tam i s tím, že tam byly dvě cedule a že prý něco brettil. Je tam dokonce perfektní rozhovor s tou, myslím, že to je ještě slečna, která ho zachránila vlastně a volala pomoc. Jo, čili to tam ještě je. A ještě bych chtěl upozornit na jeden článek, a to je zabíjeli čeští vojáci v Afghánistánu zemsty. To se tam objevilo teď nedávno, pár hodinama a je tam rozhovor s psychologem prostě, že vlastně opravdu se to mohli jako dopustit, protože ta válka prostě dělá z lidí úplně něco jiného, než byli zvyklí. Takže to jenom chtěl jsem upozornit a ještě prostě nás ta druhá hodina, to se opravdu nedalo poslouchat. Mm-hmm. Nejméně půl hodiny z toho to opravdu, to se prostě nedalo. Že jo, technika zklamala. Přeji vám hezký večer, mějte se. Dobře, děkujeme. Tak děkujeme a jenom doplním, že ta druhá hodina bude to všechno v záznamu, protože ten záznam, který jsem si tady já pořizoval, protože my jsme z VK měli spojení dobré, akorát právě do vysílání to nešlo, tak to bude opravdu všechno potom i v záznamu, tak my se ještě jednou velmi omlouváme VK. No, tak také samozřejmě to nám někteří nám přejou, někteří nám nepřejou různé ty technické služby, které probíhají a tak dále, různé technické komplikace, které se objevují z ničeho nic, zrovna při našem vysílání, když my vysíláme, najednou problémy, chápete, teď zase články tady to, že zase o Aeronetu něco na České televizi, že dneska byl pořad v Hyde Parku, nebo nějaký 90 minut se to jmenuje, nebo nějak tak, že zase prostě řešili a víte, chápete, my tady řešíme věci, které jsou za hranou toho, o čem by se mělo a mohlo mluvit. Mluvíme o že a že, o tom, kdo řídí světové systémy, o tom, kdo stojí za panem Soukupem, pan Bakala, tohleto, pan Přibyl. A to jsou informace, které zkrátka někomu hodně vadí. To je prostě realita. A oni vědí, že vždycky, když my vysíláme, tak čím méně lidí to uslyší, tím pro ně lépe. A mě to nepřekvapuje, ale jak říkám, tohleto je cenzura, nebo řekněme takové házení klacku, jakoby
pod nohy nebo do našeho vysílání, kdy oni, když uvidí, že třeba už nemůžou víc, tak začnou škodit. Tohle to oni umí moc dobře, takže doufejme, že budeme moci v dalších dnech, týdnech, měsících a letech vysílat, že nás úplně nějakým způsobem nezablokují. Takže dáme prostor dalšímu volajícímu. Jasně, dobře. Dobrý večer, svobodný vysílač. Můžeme. Dobrý večer, tady opět MP z Valašského Meziříčí. Měl bych otázku pro pana VK zcela úplně jiného soudku, než se dneska probíralo. Ta otázka se týká Japonska, protože o Japonsku se skoro vůbec nemluví, pokud tam zrovna nevybuchne Fukushima, nebo pokud tam nevyvinou nějakou robotku jménem Sofia, co pak dostane občanství Saudské Arábie. Japonsko je údajně nejzadluženější země na světě z těch technicky vyspělých států. To znamená, přepočtu takzvaně na hlavu. Oni to mají vykompenzováno tím, že mají tam ty šinkanzeny a jiné věci. Mají se ještě od nás hodně co učit, protože my jsme taky zadlužení, máme tady D1 a skvělou železnici a tak dále. Otázka směřuje k tomu, komu Japonci dluží prachy? Oni jsou taky tak blbí, že to dluží Židům jako my? To je asi všechno. Dobře. No, děkuji za dotaz, ale to je otázka jakoby do placu první třída nebo první vyšší dívčí, jako jo. Protože no, samozřejmě, tak po konci druhé světové války, kdo řídil obnovu Japonska? No, americké banky. Komu patří americké banky? JP Morgan, Goldman Sachs, Federal Reserve. Takže kdo dneska nekontroluje banky nebo národní banky, centrální banky? No, to jsou v této chvíli momentálně jenom tři země na světě. Severní Korea, Irán a Venezuela. Haha. No a podívejte se do těch třech zemí. Američané jsou s Venezuelou pomalu ve válečném stavu. Uvalili na ní sankce. To samé na Irán, no a po Severní Koreji snad škoda mluvit. Tam by už pomalu padaly bomby, kdyby tam nebyla Čína, která drží ochranou ruku nad Severní Koreou. Američané by tam vysypali všechno komplet a řekli by, že exportují demokracii. Jako to udělali v Srbsku v 99. Exportujeme demokracii. A ten Huhla řekl, no, že to je v rámci jakoby humanitárního bombardování. Ten, co je vyvěšený na muzeu v Praze, na plakátu nebo na plachtě, tam je natažený na Národní muzeu. Takže to je tragédie. Ale samozřejmě, pokud pán se ptal, jako kdo, tak já odpovídám ano, samozřejmě, kdo jiný. Nikdo jiný, protože celá kompletní infrastruktura a přestavba, nebo ne přestavba, ale rekonstrukce zničeného Japonska po druhé světové válce financovaly americké, rovná se nosaté sionistické zdroje. Takže takhle jednoduše. No a dáme prostor dalšímu volajícímu, jestli máme teda. No, teď ne, ale že bych zavolal sám sobě. A to je blbý, to se mi nepovede. Tak, uvidíme. Počítám, takže já to zmíním. Hele, než to dořeknu, 720, 739, 492, tak počítám, že teda to... Že někdo zavolá, máme ještě minimálně tedy 8 minutek do 22. hodiny, pak vysílá někdo, nevím, asi já. Takže... Abychom neměli hluché místo, tak abych možná dal další téma, které jsme tady měl připravené. Pokud tady opravdu někdo Martina nevolá. Volá, už ho máme na telefonu. Ale, dobrý večer. Čau, volám. Dobrý večer, můžete? Zdravíčko, hele, veka, ten hejhula na tom Národním muzeu už není, oni ho sundali. Tak to opravili tu fasádu, otevřeli to, tak už ho sundali. Aha, jo, už je pryč. Už je pryč, jo. No, už je pryč, jsem se tam byl nedávno podívat, tak to tam opravili. No, tak to je super, tak to je paráda. Teď ještě zbývá přejmenovat to letiště zpátky a bude to úplně OK. No. Teď se mi přesně sebrat myšlenku, no. Je to letiště, no. Což jako já jsem různě cizincem a tak jim říkám, furt to je letiště Ruzině, zapamatuj si to. Žádný Václav Veškrná, jo. Takže takhle. Dobrý, jo, dáme prostor dalším čus. Jasný, zdravíme. No.
Ne, já jsem se právě díval, já jsem se díval na internetový přenos, teď nevím, kde to bylo, Česká televize nebo co, ale oni tam dávali záběry jako z místa toho upálení, toho člověka, a když tam byl záběr nahoru směrem k Národnímu muzeu, tak tam je prostě vyvěšený Havel na plachtě. Možná, že to byl nějaký ilustrační záběr, ale já to tam viděl. Celou dobu to tam vysílali. Takže nevím, jestli ho tam znovu nenainstalovali náhodou. Takže Pražáci, jestli máme někoho z Prahy, tak aby to ověřil, jestli tam visí Havel, nebo už tam nevisí, teda myslím jako na té plachtě. A by nám se někdo neobvinil. Volá Pražanka, tak se jí zeptáme, možná. Jo, tak super, paráda. Možná i právě, aby ho třeba Pražané sundali dolů, stejně jako trenýrky na Pražském hradě třeba, jo, to je taky možnost. Petro, byla jsi tam, dobrý večer. No ahojky, ahoj Marti, tady Peťa Zlatá, čauky. Pražanda teďka pracuje někde úplně daleko, na Smíchově. Já byla jsem tam o Vánocích, ale to byla tma, takže nevím. Aha. Ale zjistím to. Dobře. V pondělí mám volno, takže bych mohla tam zajet. No, hoči, mám teda dotaz. Co ten Jaromír? Jestli oznámí kandidaturu do Evropského parlamentu, anebo se připravuje na volby 2021, nebo kdy to je? To ještě neoznámil, nebo jsem to neslyšela. Jestli k tomu se můžete vyjádřit nějak. A posílali jsme mu Aeronet, odkaz na svobodný vysílač a na Aeronet. Ještě s jednou frajerkou. Dobře, no, tak to děkujeme. taky děkujeme. Peťo, mě se hezky. Snad bude poslouchat. Díky, ahoj. Tak jo, díky, mějte se. A. Tak. No, tak to by asi dávalo potom smysl toho, že včera prý Jaromír Soukup prý vyzobával témata z Aeronetu, tak možná to bylo právě na to margo, jak se říká, že se nechal inspirovat. Já říkám slova, to je super, jako jo, tohleto, že on říká, ale co se týče samotné kandidatury, tak tam jsou některé zádrhelé správní stránky. On totiž, kdyby začal kandidovat, tak on musí okamžitě skončit při moderování své televize. Jo, to je ten zákon. Že on nemůže zkrátka, když budou volby a bude někam kandidovat, tak to by byl střet zájmu. Oni by mu odebrali licenci z televize. Jo, už byl o tom článek dokonce i na bakalových aktualitách. Nebo ne aktuality, ale aktuálně CZ. Jo, zrovna včera. Takže on možná, ale nemůžou ho nějak obvinit, dokud nebude mít to hnutí zaregistrované. No a ministerstvo vnitra prý ještě nic neobdrželo. Chápete? Rozumíte tomu, o co se tady jedná? Že on zkrátka bude držet tady tu situaci tak dlouho a bude si získávat přízeň a teprve založí to hnutí až před volbama. Jo? To znamená, aby co nejdéle mohlo asi působit mediálně skrze svoji vlastní televizi. Takhle já to přebírám a tlumočím. No a otázka na to, jestli on bude kandidovat do europarlamentní vole teď na jaře v květnu, a nebo to nechá až na rok, na parlamentní volby na rok 2021. To jako není jasné. Není jasné, protože on by měl náboj a našoupnuto a nakročeno k tomu, aby to europoslanecké křeslo udělal. Protože on má popularitu, to on by udělal. On by si vybral nějaké místo, kde by mohl kandidovat někde v Praze, a on by to udělal. Nebo třeba i v Brně, já nevím, kde má největší sledovanost, nebo kde ho lidé nejvíc jako zbožňují. Ale on by to místo udělal, jenže potom by musel vlastně nechat televizi. A otázkou teď je, jestli ti, kteří za ním stojí, jestli usilují o to, aby on byl odsunutý do Bruselu. Protože to je zase další otázka, která je možná ještě důležitější. Víte, když se někdo někoho chce zbavit, a to bylo za minulého režimu, ještě za komunistu, tak když se chtěli někoho zbavit, tak ho povýšili. Jo, soudruzi, to dělali takhle, jako ne všude, jo. Ale dělalo se to dost často. A víte, že když byli někteří politici v české politice po roce 89, tak když skončili v české politice, tak byli odsunuti do Bruselu.
takzvaně povýšili, ale ve skutečnosti se jedná o odsun. To znamená, zase se na to musíme podívat i z toho pohledu, jestli tohle je cílem někoho. Já si nemyslím, že Soukup by se chtěl nechat odsunout do Bruselu. Podle mého názoru on má našlápnuto úplně na jinou metu. On chce kandidovat na prezidenta v České republice. V roce 2023. Ano, 2023. Takže je teď otázkou, on se vyjádřil jako obecně v té rovině, neřekl, kam chce kandidovat, kdy založí stranu, kdy bude mít sjezd zakládací. Nic neřekl, nic jiného. Jenom řekl, že prostě teď zakládá něco a do čeho bude kandidovat, to je teď, jak se říká, věštění z křišťálové koule, to bohužel nemůžeme odhadovat. Takže tohle je asi tak všechno. Já se dívám, že máme 22 hodin, takže se asi rozloučíme. Já bych to teda vzal z jedné vody na čisto. Já se loučím s tebou, Vítku, loučím se i s tebou, Martine. Doufám, že i naše posluchači a čtenáři Aeronauta.cz, že i když teda dneska to vysílání nemělo technickou kvalitu příliš na výši, tak že ze záznamu si určitě doposlechnou dnešní naše povídání a že se opět uslyšíme příští týden od 19 hodin. Opět v pravidelném čase naslyšenou. Opět budeme probírat aktuální témata. Takže přeji vám všem krásnou dobrou noc. Já se také připojuju, přeju krásný zbytek večera, hezký víkend, příjemný příští týden. My se opět budeme těšit v pátek příštího 19 hodin. Zdraví vás, Vítek. Martine, děkuji za vysílání, zároveň i Jardo, tobě také děkuji za zprostředkování předchozích hodin. No a příští vysílání snad bude technicky zdatnější a řekněme konstruktivnější, bez výpadků, stejně tak, jako to bylo dnes. Bohužel jsme to tak nevychytali, ale bohužel to se opravdu stává. Ten rok nový nezačíná tak úplně dobře s kvalitou. Doufejme, že se bude kvalita zvyšovat, jak technická, i kvalita. Kvalita naše, ta snad se zvyšuje konstruktivně a kontinuálně pořád dokola. Tak díky, přeju hezký večer, Martine, ahoj taky. Díky, mějte se krásně. Hele, já jsem teď koukal na Čet24, nějaký sestřih je tady daný na Facebooku, a je to tady zabíraný směrem, který k muzeu, a není tam žádný Havel vidět. A mělo by to být teda aktuálně z toho dnešní. Tak to byla zase další manipulace z České televize. No, já to tam viděl právě na tom přenosu, že tam prostě byly záběry, prostě jak tam Havel prostě visí osvícený jako pámbu na plachtě. To tam museli vložit, že jo? jasně. Dobře, tak jo, znovu se teda rozloučím a necháme pana Havla, no, odpočívat, no, v pokoji na věky. Takže jo, přeji krásný, pěkný večer.